Dámy a pánové, vítejte u 102. dílu Breakdownu. Máme za sebou Octagon 43, velká událost, okolo který se to bude asi hodně točit ten dnešní díl. Já jsem vám chtěl na začátek něco připomenout, ale byl kulový, protože mi vypadávají věci, takže já se vzpomenu během toho dílu. To jsem si chtěl na reklamní pauzu, ale když už to na kous, tak hlasujte na podcastroku.cz pro podcast Fairplay Thinker, to je hlavička všeho toho, co děláme. Ale už vím, co jsem chtěl říct, jo. Pro nový posluchače, jestli posloucháte teďko úvod a nějaká část by vás nebavila, tak pod podcastem i pod videem je timestamp a můžete přeskočit na tu část, která by vás zajímala, protože ty pořady děláme dlouhý, chápeme, že ne každý chce slyšet všechno, tak je tam timestamp a můžete si přeskočit, kam potřebujete. A my začneme od komentů, jak to tak jako děláváme. Jak jsi řekl, že to míváme delší, tak včera, když jsme finišovali takový jako mini podcast na Twitteru ještě s Pavlem a s Robertem Rampou, tak Robert řekl, že zastává názor, že podcast, který je delší a teď si nejsem jistý než půl hodiny, tak je za něj nuda. Tak si úplně říkám... Rampo. Ale co ví Robert, že jo? Přesně. Zatím, co my jsme tady, Robert je v ryze, takže to mluví za sebe. Tak. Taky nevydržím koukat na 3x20 minut hokej, no. A nikdo, jo. Takže... Jdeme na komentáře. V první řadě Liso LP píše, že cení pana řidiče za Siberku. To já ne, ale aspoň můžeš navázat nějakou novou spolupráci, viď? No, hrdý na to nejsem, jednou přijde čas. Ale tady máte slevový kód. Jiří Bělobradič. Zdravím všechny. A byl jsem poprvé na Oktagonu živě a popravdě atmosféra mě až na poslední dva zápasy docela zklamala. Váš názor, prosím. Jestli je třeba Ostrava lepší, teď ty zápasy nebyly moc atraktivní, tak možná to bylo tím. Děkuji a fandím vám, jste srdcaři. Tak v první řadě mi přišli tam lidi, fandili dost. Zápasy v úvodu byly fakt dobrý. A pak to jako třeba v tom středu zhruba, když šel Legiersky, Kuzník a pak hned potom Pukač Broš, tak to trošičku zpomalilo na tempu. A pak ten poslední zápas samozřejmě, třeba u Kozmy, to se fandilo fakt hodně. Já jsem jako, koukal jsem teda doma, ale za mě jako zápasově dobrá akce. Já jsem měl konečně pocit vlastně z toho turnaje, že tam jde o něco víc, než jakoby o, a to jsem na to koukal, že u počítače, takže že tam jde o něco víc, než o ten pás. A zase to mělo takovou tu energii, jako když šel teď s John Jones, že když se vracel, tak taky vám nejde přímo jako o ten titul, ale o to, co předvede. A to vlastně se tak nějak táhlo tím celým večerem až k tomu hlavnímu zápasu, takže za mě jako spokojenost od počítače. Mě to přišlo... Tenhle člověk, kdo dělal podcast. Pardon. Mě to přišlo v pohodě, jako, asi nevím, jak jako srovnat. Mně to přijde tak jako relativně, se to drží na nějaké jako stejné hranice, že by nějaký turnaj byl jako vyhypovanější, možná ten Liberec, že tam padlo hodně káček, tak to publikum vždycky jako nastartuje, ale jako přišlo mi to, že ten vrchol byl určitě v pohodě a i v průběhu, jako si nemyslím, že tam byly nějaký úplně hluchý místo, že by se jako někdo nudil. Samozřejmě některé zápasy byly taky taktičtější nebo víc na zemi, ale jako přišlo to v pohodě. A ještě, jak jsi zmínil tu Ostravu, tak tam je to vždycky šílený. No. Tam ale taky posledně byla úplně výborná karta. Tam padal finish za finishem a pak tomu nasadil korunu Kozma, takže... Tady bylo kolik zápasů na body? 3? Málo relativně. Je to možný, Kuzník, no. Kuzník, Broš. Tak 4. Hlavní. Gogola. A ještě. A Kozma. Tak 5. Aha. Tak ono se to docela... To dělá taky ale dost, ale prostě, ku podivu mi to nějak nepřišlo, tebe mi to jako utíkalo ty zápasy, já jsem to teda prokládal i balkonovýma pauzama, takže... Lepší je studio. No, pak tady máme, že jo, jasný, nás pár lidí opravovalo, tady Maťo LR, že zápas na Fight Night Challenge bude mít Marcel Hossa a ne Marian, takže bratr toho hokejisty. Sugar. Nemyslíte, že Reinders a ostatní trenéři Karla selhali, když nejsou Vémolovi schopný říct, že prohrává? A pokud si mysleli, že vyhrává, tak je to snad ještě horší. Trenér roku, co nezná pravidla, je fakt minimálně zvláštní. Taky mi přijde zvláštní, že neměli nachystaný žádný plán B. Za mě Horoch taky dost selhal. Honzo, zkus se na to dívat nějak objektivně. Tak napřed, co myslíte to, vy? To protože... asi bych nechal potom na rozbor toho zápasu. A co to nakouskuje. Dobře. Ale předpokládám, že ty jsi ještě taky nekoukal na ten zápas po druhý. Já si myslím, že bude právě dobrý kontrast, že oni to viděli u televize, my jsme to viděli v hale a myslím, že to je zrovna ten zápas, který je hodně jiný podle toho úhlu. Tak popojedeme, no. Ale ono tady přibylo v posledních 20 hodinách třeba 20 komentářů dalších, takže ať ten nikoho nezanedbávám.
Lukáš Hebek, zdravím do dodávky. Chtěl bych se vás prosím zeptat, co měli za neschody Ondřej Novotný a Patrik Kincl. Děkuji moc a pokračujte v pravidelné dodávce. Emocí. Ale konkrétně, už ti neřeknu ty případy, šlo o to, že Patrik byl jednu chvíli matchmaker, dá se říct XFN, a v té době už Octagon tak nějak jako startoval. A tuším, že tam šlo o nějakou bojovnici, že se nějak řešilo nějaká stopka, ale nechci teď jako fakt kecat, samozřejmě tam zatím asi bylo jako ještě víc, protože jako oba mají takový jako silný osobnosti, takže tam asi těch třecích ploch bylo přece jenom trošku víc, ale jenom jako vím, že veřejně, že tak nějak se jako řešilo, že něco, když byl Patrik matchmaker a celkově zainteresovaný v XFN a Ondra samozřejmě v Octagonu, tak tam byly nějaký třecí plochy, ale přesně detaily asi fakt nevím a evidentně už je to všechno zakopáno a jsou schopní spolu komunikovat a spolupracovat a tak dále, takže je to pryč. Nevíš ještě něco třeba k tomu? No já vím, že tam jako byly neschody dlouhodobě, už možná ještě před XFN, ale zase nejsem si tím jistý, tak nechci zase něco vykládat, aby to... Nechceš lhát, jo? Nechci lhát. No, Adam Audi. 50 kaček. Děkujeme. Moc děkuji za pokec v hale u pivka, pro mě zážitek, který tomu večeru přidal něco navíc. Konkuruje to i se zážitkem, kdy procházel Jirka Procházka na zavládní vítězství. Odpověděl rovněž vítězství. Yes. Gladiátor nás pozval na pivko, tady jsme chvíli pokecali. Lejtka má jak minimálně my tři dohromady. No ale nám vyprávěl, jak závodí a je to spíš hobík, no, tak je to takový, že prostě z toho není nic snad na to, jak se tomu věnuje. Tak... No, hobík, ale tady to, jakože... Hobík, jako myslím, jako, že, rozumím, že to neživí, rozumím. Že tomu samozřejmě věnuje obrovský množství času a ještě peněz do těch příprav všechno tak. A vlastně, jako když říká, že když uspěje, tak vlastně se mu zaplatí třeba ten závod, jako to startovní nebo něco, ale je to opravdu jako obdivuhodný, no. Láska ke sportu, jako to máme my. Přesně, je to úplně stejné. Tak on musí trénovat a ty se musíš učit, že jo, jakoby. Taky tady nemůžeš mlít na prázdno. Přesně, a clickbaity se taky nenapíšou sami. Že ty vole. To je vysoká psychologie zatím. Rozhodně. Ty včera si zvládnul dobře to vyjádření Carlose. Vracet se už nechci. Původně jsem tam měl, do váhy, že? Původně jsem tam měl něco, jakože, že otcou jsou tady mladší a pak si říkám, hele, tak co? To jsi tam dal taky, že jo? No ne, to bylo... Taky to bylo v nadpisu, ne? Ne, to je v linku jenom, podle mě. Aha, to bylo... To tam bylo původně, jakoby link je s tímhle s tím a pak jsem říkal, tak hele, když už a tohleto vyjádření je jednou za život, tak prohraný, tak po Kinclovi, tak to osolíme, no. A tak to... ono, když si to rozklikneš, tak to absolutně dává smysl. No to napsaný, jako, no. Do střední už se nevrací. Hmm. 0% lži. 100% alibi. Jo. Tak jo, Cody Kodiak. Pro Pavla Bartoše. Na pozápasový tiskovce mi bylo líto fan Suidama a cítil jsem se trapně za novináře. Zápas se mu nepovedl, ale nějaká úcta k zápasníkovi, který by asi v ten moment byl raději někde jinde. Navíc taškařice s překladem. Je mi jasný, že to úplně nemůžeš ovlivnit, když se ptáš jako první, ale možná si dopředu připravit otázky na všechny bojovníky. Naštěstí tam byl Adrian Mečiar a situaci zachránil, ale nemůžu si pomoct, ty tiskovky mají sestupnou tendenci. Já s Koudymu jsem slíbil odpověď, děkuju za reakci. Je to tak, že já jsem měl připravené otázky na všechny, co tam seděli, jak v té první části, ne v té první části, ne, tam jsem měl půlku a ve druhé jsem měl na všechny. Já už celkově, jako když nám říkají, kdo jde na tiskovku, tak já většinou jsem, pokud to není ten velký zápas, jako je třeba Vémola, Kincl, takže jako ten prohranej jako na tu tiskovku za mě jako nemusí, pokud se v tom zápase nestalo něco úplně, já nevím, nebo to byl nevyrovnaný zápas, ale Van Zuydam jako prohrál relativně jasně, prostě samozřejmě. A zase se ještě... prostě postoupil do čtvrtfinále. Ne, určitě, ještě se o tom budeme bavit, ale chci se k tomu dostat, jakože že já si myslím, že ty prohraný přece jenom by jako tohodle mohly být zproštěný, pokud to jako není úplně důležitý, ale dobrý, byl tam. Nebo nejsou v hlavním zápase. A k tomu, proč jsem se ho neptal, já jsem byl za první, jako v první řadě jsem byl rád, že jsem dostal slovo jako první, že už jsem se tak jako evidentně jako nějak vydobil tím, etabloval. Že jsem je to tradice. Na těch tiskovkách, jo, to mě potěšilo, ale jakože jako myslím, že aniž bych se chtěl nějak jako nevím, jako vychloubat, tak prostě na těch tiskovkách jsem už roky, takže jsem rád, že přesně jako tenhle ten moment, což mi přišlo důležitý, abych měl jako první otázku na Patrika, takže jsem jí měl, že za to děkuju.
ale zároveň jako vnímám to, že tam jsou i ostatní novináři a já jsem samozřejmě ty otázky měl, ale už jsem řešil s Patrikem několik otázek, Patrik se rozpovídal hezky, takže to bylo jakoby dlouhý, pak jsem tam střelil Davida, protože jsem jako chtěl co na něco zeptat Ondru a samozřejmě jsem měl ještě jako třeba na Roba Pukače jsem chtěl řešit ten zápas, na Brože jsem měl otázku, na Klismana jsem měl otázku jako vůbec ta asi se tomu dostaneme k té submisi a všechno, ale zase jako nechci to dělat nějakou mojí one man show, že tam dám na všechny otázky a ostatní pak vlastně jako se budou doptávat na nějaký jako zbytečnosti nebo už budou mít vystřílený náboje, takže jsem dal nějaký hlavní otázky a poslal jsem to dál. A kluci se hezky doptali ostatní, řešil se ten Robo s Brožem, dostalo se vlastně, na Klícmana se podle mě nedostalo nakonec, ale dostalo se na Vancu Jidama, takže to beru jako takovou spolupráci a nechci z toho dělat nějakou moji one man show. Dřív to tak bylo, protože se nikdo jiný neptal a bral jsem to tak, jako, že se chci zeptat všech, ale teď si myslím, že tam těch novinářů přece jenom jako je o trošku víc. Takže tam jsem třeba s Rampou, takže otázky jsem měl a nechtěl jsem kdo byl ten týpek, jak se ptal v angličtině? Nevím, nějaký cizák vůbec. Neviděl jsem ho tam předtím, takže na to. A měl dobrý to. No, dobrý jsem hlas. Se ho hned přidal na Twitteru, takže... Takže jenom jakože otázky jsem měl, mám to vždycky připravený, jako abych hrál aspoň jednu na všechny, ale říkám, nechci z toho dělat jenom jako nějakou moji show, nepotřebuju tam jako ten prostor zabírat, když vím, že tam jsou ostatní, kteří se ptát budou. Takže kdyby třeba jsem předal mikrofon a nikdo se neptal, tak si to ještě třeba vezmu zpátky, ale takhle to hezky jako plynulo, takže už jsem to pak nechal na ostatních. Když jsi mi naštvanici dal za úkol, ať se každýho na něco zeptám, tak jsem pak druhý den byl v MMA diskuzi s byla tam moje fotka z té tiskovky a bylo tam napsáno, proč se tenhle pán ptá úplně na každou otázku a proč každá z těch otázek je úplná píčovina. Tak 100 lidí 100 chutí a nikdy se nezavděčíš všetkým. A já hlavně tam vůbec nechtěl jít a jenom si říkám, já tak splním úkol. A to bylo, ale to bylo vlastně minulý rok a i v té době prostě to bylo tak, že jsme se jako většinou ptali jenom my, že my, Rampa a pak třeba někdo dal jednu, dvě otázky. Teď za ten poslední rok mi přišlo, že to jako fakt zlepšilo, i že se ptá vlastně první jméno Hruška, omlouvám se, ze Fight Lifeu, ten se ptá hodně, ptá se, a když tam jsou Slováci, Adrian, když tam je, nebo tam je Daniel, tak se ptal, fanatik se neptal tentokrát. Teď tam ani jsem ho nezaregistroval. Ne, on se hlásil, on byl vlastně jakoby za mnou bokem, nebyl vidět na kameře, hlásil se, ale už se nedostal ke slovu, tak nevím, jestli to byla nějaká hra, ale ne, to jako... Prostě na balkóně byl. Těch otázek bylo hodně prostě. No, než se začala přenášet tiskovka, tak jsem jenom tam slyšel rozhovor těch dvou kameramanů a tyva, ten frajer, ten zrovna uprostřed v první řadě, ten je vysoký, ten je dlouhý, který jen před výplatu, tyva, musíme něco dělat. A jenom tam přišli a přesně na toho Pavla, můžete prosím doprava? Dobře, no. Protože Octagon si mě jakoby staví dopředu, víš, že se tam tak dávají na kameru a pak tam byly nějaký sprimy a že jsem zase vysoký, no tak jsem se tam musel jako prostě, ještě jsem se víc než normálně, protože normálně tam se vždycky jako předkloněný, aby bylo vidět na ostatní, tak jsem se tam jako skládal. Jak dlouho po akci začíná ta tiskovka? Půl hodiny. Hele, tím, že tam jdou ty lidi z prelims, tak můžou dřív, že jo, že vlastně jako až na další kolo tam přijdou ty, co do zápasu. Ale vlastně... Já jsem si poslech Patrika tu řeč, přesunul jsem se na tiskovku a třeba do 5 minut jako zašla ta první skupina, takže to není jako, že bys tam nějak čekal úplně dlouho. No to tam čekáš, no, než to ten Bartoš vykece. Co jsou sami zajímavé dotazy, ale... Aspoň pak nemusím rozklikávat ty články druhý den, že jsem to viděl, no. Ale asi můžeme popojit, já tady mám hodně dlouhý komentář, tak ho trošičku zkrátím. Ne, tak tady ten zkrátím, to je ještě další. Otázka spočívá v tom, hele, je to od Michaela Davídka a spočívá to v tom, že se ptá, jestli by Patrik mohl potopit v uvozovkách Karla ještě do hlubších vod, nemyslí v zápase, ale celkově. A napadá ho třeba, že by teď Patrik mohl díky ty výhře jít do UFC a Carlos vlastně by tady zůstal takhle. Tím by ho asi moc nepotopil. Já si myslím, že Patrik tohle nepřemýšlí vůbec. Jako, ne, když jsem viděl i to vyjádření, když on se jako zastal. A tak jakože spíš Karla. Jako co by se mohlo takového stát, než že by to udělal Patrik jako záměr. Takhle, jako obecně jako tak samozřejmě, kdyby šel do UFC, kdyby měl ten zápas Atilou, kdyby Atilu porazil, to jsou všechno věci, které by samozřejmě jako Carlos asi neviděl rád, ale říkám, jako nemyslím si, že to je, že teď Patrik sedí doma a říká si, nebo má nějaký seznam a škrtá si to. To má Pereira s Adesanyou, že? Ale... Případně říkám, ten Atila, kdyby mu vyfouk ten zápas, tak to by jako bylo znát, i když to si nemyslím, tomu se dostaneme asi, a UFC taky asi, ale zase, já nevím. Jakože jako, že by ho to potopilo, no, to mi nepřijde. To, ne. No. To jsou výhry pro Patrika, spíš ale... Spíš naopak, no? Patrik by vošel UFC tak. A ten rybníček by byl zase Karlov, no. Takže myslím si, že to je jako... Hele, hoši, a ještě tady prochází komentáře, on hlavní zápas komentoval i Kozma, jo, s ním. No tam to vstoupil, pakrát se na něco zeptali a vlastně to bylo takový zvláštní. Během čtvrtého kola vlastně a říkal, že to má
3-0 zatím pro Carlose. No. Takže jedna z věcí, co budeme řešit, je právě to, ten komentář, pak strategie, pak roh, ale ty věci, co se tady toho týkají, tak teď nebudu číst, jenom aby někdo nebyl uražený. Ale tady Walter poslal 200 páde, takže přečtu. Za mě byl zápas Carlos Patrickson, kam jednoznačná záležitost, i když trošku nudná. Dva problémy nebo náměty k rozebrání. Když člověk poslouchá komentář Ondry Kozmy, tak má pak pocit, že je to krádež století. Neznají pravidla a co doktor Stopič? Byl se tam na toho Karla aspoň někdo podívat? Nějak jsem to nezaznamenal. My, že jsme si sami říkali, počkat, to zastavujou, to tam jde doktor, a oni vlastně jenom vytírali. Jo. To jsem chtěl právě jako probrat s váma. Jakože vlastně si ten zápas neměl zastavit ve chvíli, kdy Carlos měl zavřený v oku, jestli se zranil stopnout prostě. A dáme to potom? Nebo? Jako, no. Asi to můžeme nechat takovým zápasu. A on dal 200 pade, veď zase. Yes. No, tak za mě, odpovíme na hýlo. Na druhý oku ještě viděl. A krev netekla. Ale ten test je, že zavřeš druhý a řekneš kolik prstů. Jo, tak to funguje. Ale vždycky je to na rozhodčím, jestli tam přivolá toho doktora. Já jsem si vzpomněl třeba na Seroneho, který fouknul, neměl v oku a hned to stopli, na Rodriguez s Edgarem, který měl takovýhle v oku a hned to stopli. A to jsou úplně jiné. Já vím, ale jakože, co jsme si říkali, on když se otočil, dostaneme se k tomu, my jsme to viděli jako vlastně jaký wow moment, protože my jsme neviděli, že to má až takhle jako zničený. Otočí se a nemá v oku, já si říkám, aha, a teď tam přijde třeba doktor a řekne konec. A nevím, jestli tam ten doktor vůbec byl. Mezi kolama kouká doktor, že? Mezi kolama by ho měl někdo zkoumil, ale Katmen tam je a ten zase by měl přivolat doktora v případě, že je to jako vážný. No ale ty doktoři někdy si podle mě vezmou slovo, než se to vůbec začne nějak ladit. Ne, doktor je do klece přivolaný na základě výzvy rozhodčího, podle mě teda. A jako jistý si tím nejsem. OK, ale tím pádem teda asi podle mě ho doktor měl rozhodčí zavolat. Měl ho minimálně upozornit, jako ať se podívá, jestli je to OK nebo ne. A zase v takovýmhle zápase. Jo, je to úplně irrelevantní. Je to úplně irrelevantní, ale kolikrát už jsme to takhle viděli v UFC, že jo, kdy se to prostě nechalo. Zároveň irrelevantní to je. No. Jako, samozřejmě ideální světě by se to nemělo řešit, co to je za zápas, ale prostě to rozhoduje. Takže ne, taky mě to právě napadlo, že, jako, že by se. A ještě jsem si říkal, že ještě o to víc, když si ty třeba lidi myslí, že Carlos vyhrává a najednou by ho stopli. Víš, že možná to, i tohle to všechno hrálo jako roli v nějak jako v tomhle tom. Ještě si pamatuju, jak Ortega dostával od Holloway přes hubu a přišel tam. Tyva, možná, no, možná čemu byl tady ten test, že jo? Přesně, a úplně vždycky byly ty mým. Kolik ukazují prstů? Fialová? Ta jo, je v pohodě, může jít. A dopadlo to, jak to dopadlo. A podle mě to pak zastavili kvůli tomu oku stejně. Před pátým kolem. Je to možný. Tomáš, no, ale v tomhletom momentě, kdy on řekl jako úplnej nesmysl, tak to nezastavili. Tak Herbsen odtek od grilu a šel grilovat dál. Tomáš Prokop, Novák zase žvaní a ostatní to baví. Baví vás to aspoň? Jasný. Děkuju. Tak super. Komentář pro Algoritmus. Děkuji. Ty jsou zapotřebí. Ondřej Huml, chudá krampič. On se v ryze tak snaží a vám se stejně nezavděčí. Ne, nezavděčí. Někdy. Víc makej. Přesně. Víc zajímavostí chcem slyšet. Tady nám uvádí na pravou míru Osahu, že ten soupeř Daňka Brajšory je skutečně z německý výzvy a že hned na začátku před prvním zápasem se vážně zranil a byl nahrazený. Proto zůstal ve vile. No přesto zůstal ve vile s ostatníma, i když nemohl zápasit, tam měl to být údajně největší talent a favorit na výhru. Děkujeme za doplnění. A dodal, tak uvidíme po sobotě, ale vidíme, že byl docela šikovný i tak. To určitě. Vojtěch Svorada, 200 kaček, díky. Pronájem O2 Areny 900 tisíc údajně za takovou večerní akci. Postupně by to chtělo dělat delší podcasty, aby třeba jednoho dne to... Pro Roberta. Aby to pokrylo celou 12 pro jednoho dne. Jak jsme byli zničeni po těch 3,5 hodinách, že jo, minule. No co, to bylo víc, že jo, ale jenom no, jsme to měli skatovaný na 3,5 hodiny, jo, takže. Příště ještě dvakrát tolik. Streameři dělají ty sabatony, že mají jako non-stop, že prostě spí a má ten stream za play, vstane, streamuje, pak se jde třeba lehnout na jízce, tak tady nějaký kemp rozhodíme. A bych dostal záchvat, ty vole, během toho. Tak to budou views, ale... Jako by tady... Co bychom neudělali pro views, jo? Stan spacáku a říct si pytlíkovou polívku, veď u toho. To si nikdy nedělal v téhle dodávce. Rozhovory ve stanu s lidma, co půjdou na trénink do Reinders. Adam Audi, 100 korun. Dík. Jo, dík. Ještě jsem neslyšel, ale kilo letí, šetřím k běhu klasicky. K otázce, nepřijde vám, že zápas Kinsel Vémola hýbe scénou jako
jako něco, co tu ještě nebylo. Přijde mi to skvělý všude Kincel nebo Vemola Army, když zápasníci se k tomu nějak staví. Jo, i zápasníci, pardon. Naposledy byly takový hroty Satilou a za mě je super, když se to děje, něco takového. Jo, asi to přitáhlo i hodně nových fanoušků. Dá se to srovnat vždycky v té době, vlastně tak určitě bych to přirovnal k prvnímu zápasu Patrika s Vémolou v XFN, kdy to bylo takový to první úplně velký halo. Pak byl ten Attila s Carlosem, to bylo velký halo taky. A teď tohle a vlastně jsme viděli Oktagon všude, u Mikýře, tyhle prostě na tam, kde bys to nečekal, tak tam byl Oktagon. Každý den na Primě. No. Já se vás chci zeptat, já nejsem pamětník toho, ale jak jako rezonovalo scénou, když šel Carlos s Monstrem? V té době ještě málo. Tak hlavně nebyly média, že jo, v té době, jako, který by to... Ale jako v těch uších kruzích v té komunitě. Úplně rezonovalo a jako taky ty média, jako byl Extra Round, jestli si pamatuješ, tak tam to jelo a... Ale tak zase nebyly diskuze, že jo, a tohle z toho, takže teď si úplně nepamatuju, ale na místě... Já jsem viděl jenom záznam, ale tak jako na místě to asi, říkám, to asi muselo rezonovat jako hodně, no, protože ten zápas byl vyhrocený, jo. Takže. A už jenom před... Tam přišel Monster s tou sekerou, ne? A ten rozměr těch akcí byl prostě zlomkový oproti tomu, co je to tady. A bylo to v plenkách a teprve se to začínalo, jako utvářel se nějaký trash talk a tohle z toho. No, to, tak. Yes. Ivo Urban, ahoj. Čus. Ahoj. Ahoj. To je celý, jo? No. Komentář pro algoritmus. Carlos vyhraje, říká Fíl Antonín. Bryček je podle Raslava špatný nasázení, ale ukázal se, že je šikovný v zápasech. Dominik Blažej posílá 50 korun. Střední váha. A píše 101, to je neskutečné číslo, na tento díl jsem se mega těšil a to hlavně na soutěž a Oktagon, děláte to dobře, na další sledovačce, see you. Děkujeme a zdravíme Dominika Blaže. To už tady dlouho nebylo. Už se ujel toho vašeho YouTube konečně. Ne, sere na to. No. Dominiku, ty vole. Ale máme s tím plány nějaký. Tak já to ještě v rychlosti doprojedu. Máme možná víc odběratelů než ty, tyjo, a jenom to úplně k hovnu začít. Tak zamýšlení, ale. Ale něco s tím uděláme. Jan Net, 249 korun, díky. Tak nevychází. Díky. Díky. To je jako hlavní důvod. Tak moment, ještě tady jenom ty nejlepší. Pavle, řekni něco. Něco. Hele, tak asi už bych tady vařil z vody a hodně věcí určitě ještě naťukneme, co tady je. Takže v první řadě můžeme... Jste seděli, jo? Cože? Jste seděli v první řadě. To ne. To fakt ne. Ale můžeme v první řadě třeba naťuknout to, že Chochlice zápasila v Tajsku? Určitě. Na Rajadamern Stadium, jestli se nepletu, RSV se jmenuje ten, nechci říct promotion, ale to pod čím je to schovaný. A vyhrála na body s kvalitní soupeřku, jak jsem to sledoval. Každopádně pecka úspěch, ona tam byla na tréninkovém kempu. Vlastně po tom zranění jakoby první nějaký větší tréninková příprava, završila to zápasem na velkém stadionu v Bangkoku. Super, paráda. A ono tam bylo to mistrovství, nebo co tam teď probíhalo, že jsem viděl, že i Tutura zápasil a takhle. Nevíš nějaký výsledky? Výsledky si přiznám, že nevím. Vím, že ten, ty brdě, já budu vzpomínat, no ale pár lidí tam postoupilo, myslím si, že jako žádnou zásadní placku jsme nepřivezli, ale je to mistrovství světa v tajském boxu IFMA. Takže tam, když se něco přiveze, tak je to malý zázrak, no. OK, tak to nemáme úplně pokrytý, ale aspoň jsme zmínili, že to proběhlo. Když jsme u toho, co proběhlo, tak Mladěs Nikolas Novák od vás zápasil včera, nebo předevčírem to bylo, teď nevím, o titul v Liverpoolu. A bohužel to skončilo celkem nešťastně, že se tam dostal s Zakem Tudhillem, jeho soupeř, tak se dostal, ten mu nasadil armbar a tady u těch vlastně soutěží, aby se těm dětem nic nestalo, tak vlastně to rozhodčí přerušuje hned vlastně, jak je ta submise nasazena. Okay. Byť vlastně Nikolas Novák potom řekl, že to měl všechno pod kontrolou, tak vlastně ten zápas byl hned přerušený vlastně, jakmile tam byl ten
pokus. A vlastně v dospělým, že jo, tam dokavať ti neurve prostě ruku nebo neodklepeš, tak to rozhodčí nechá a tady vlastně po 3-4 vteřinách to ukončil. Ale jako z toho, co jsem viděl, tak ten proti němu to byl fakt blázen na zemi teda. Ten tam nějak jako šel po gilotině a už tam houpal do armbaru, už měl tu ruku. Fakt, že vidíš, že to dělá od malička. Ale oba šikovný, co jsem viděl. Oba dva jsou strašně to dobrý, no a myslím si, že Nikolasovi je 9 let. To hustý. Nechápeš. Takže kde bude třeba v 15, že jo? Jeden z mnoha zápasů prostě, no, takže svět se nezboří po takovýhle porážce. Yes. No. Potom ještě teda kromě oktagonu mě napadá, že šel Vasil Lomačenko proti Devinu Haneymu. Zápas skončil na body. No, jednalo se tam o tituly v lehký váze s tím, že Haney porazil Kambosose, jestli se nepletu, který porazil Teofima Lopéze, který porazil Lomačenka. A teď Lomačenko teda se potom, co přerušil kariéru kvůli konfliktu na Ukrajině, se vrátil. Říkal, že má jako novej žár v sobě a že zase to chce ještě zkusit takovou poslední štaci, stát se jedním z nejlepších všech dob. A po 12 kolech teda hodně lidí si myslí, že byl okradený Lomačenko, že to byl strašně vyrovnaný zápas a zase tam klasicky byl jeden bodový lístek úplně odstřelený, který dal Haneymu 116-112. Takže podle jednoho rozhodčího to nebylo těsný ani zdaleka. A teď nevím, jestli to byl split, anebo jestli to bylo jednomyslný. Jednomyslný, no. Že ty dva dali... To dali hodně vyrovnaně. Vyrovnaně, ale... Nevím, kolik to. Ale psal jsem právě názory MMA komunity na ten zápas a třeba Josh Thompson říkal, tak přesně kvůli takovýmhle zápasům se lidi přestávají koukat na box, že se vlastně upřednostňuje dík budování vlastně mladších zápasníků na úkor vlastně... No, Evropanů taky hodně. Na úkor Evropanů, protože jako už jsem tolikrát viděl, že někdo udělal vyrovnaný zápas a šel s Američanem v Americe, nebo s Kanelem v Americe. Fakt je to úplně... Úplně zůstává rozum stát, že tady to prostě prochází a vidějí to miliony lidí. A nikdo s tím nic neudělal prostě. No ale odrazuje to ty lidi od toho koukání na ten bod. No ale neodrazuje to rozhodčí od toho být skorumpovaný, se ukazuje. No. Nebo jako říkám to jako na plnou hubu, ale u toho golovky na mě nikdo nepřesvědčí, že prostě neměli notičky. Tam to bylo tak jasný. Si říkáš, jo, Golovkin to urval, ty vole, Canelo jako se nenechal zahambit, vyhrál třeba 5 kol z 12 a najednou zjistí, že Canelo vyhrál 10 kol z 12. Chápeš, že jako... To je úplně jiný zápas potom, takže Devin Haney teda musí se nechat, že je fakt šikovnej. A šel s Lomačenkem vyrovnaný zápas, doporučuji si pustit aspoň highlighty, protože sice se nevypnou, ale fakt jsou oba dva technici, Haney tam trefil hodně spodků, Lomačenko je fakt král v tom úhlování a zakračování. No ale bohužel, no a další jako z těch mých oblíbených boxerů, který docela ostrouhali a... Haneyho to potom vyzval ten Shakur Stevenson, tak to by, když to dopadne, tak to by mohl být dobrý zápas. Tak uvidíme si Lomačenko, jestli na to úplně nějak zanevře, nebo jestli ještě zkusí jednou tam vyšplhat. Kolik on má medailí z olympiády? 2 zlatý? 2. 396, 1. Amatérská bilance. Ale porážku 2x pomstil ještě. No, pro jistotu. A, takže můžeme asi pokročit dál. Co tam máme dál? Co tam máš dál? Rok 2023. Hele, asi oktagon mě napadá. Tak jdem na ten oktagon, ať to. Tak jo, v první řadě ten úvod, první 3 zápasy mě fakt bavily. To bylo hrozně v tempu. Začal to Daněk s tím Brajšorim. To byl hodně akční zápas hned na start. Ten se poved jako free prelims. Tyjo, netypl bych, že jsem stejně starý jako Daňko. Daňko, ježiši, Daněk. A Daňko je o rok starší dokonce. Ale ten už asi to nevidí na oktagon. Ale že Daněk, se omlouvám, že ten je nebezpečný, když na něj koukneš. A hodně vysel na tím otazník, jak se zachová před vyprodanou arénou. Že měl amatérský zápasy, pak jedno IAF-ko a teď najednou O2 a na největší turnaj tady za hodně dlouhou dobu. A bylo tam vyprodáno vlastně hned, nebo byli tam lidi hned od začátku? Jo, to už jako oktagon má. To jo, ale vyprodáno podle mě nebylo. Domácí fanoušci jsou v tomhle tom jako, jak to říct, chválehodný. Že to není jak na UFC, že začíná zápas a půlka haly je kde v prdeli. Tam to berou prostě, že to jsou špatný zápasníci a prostě přijdou většinou na tu hlavní kartu. Oktagony jsou jako dlouhodobě jsou plný hned od začátku vždycky. Takže to je to.
Yes. Takový jsme? Takový jsme. Parádní. Takový vyrovnaný zápas nahoru dolů, střídalo se tam, jednu chvíli měl navrch Daněk, pak zase Brajšory. Vím, že se tam lidi hodně stěžovali na ten moment, jak tam tuším Daňkovi vypadla z kuska. Dneska jsem se na to ptal Kuby Millera, ten říkal, že to bylo špatně pozastavený, byť já jako mým pohledem, tak jsem si říkal, že asi to mohlo být zastavený v ten moment, protože a zase Kuba mi řekl, že vlastně ten zápasník někdy může udělat i schválně, že jo, to vyplivnout a potom vlastně mu ten rozhodčí dá 10 vteřin k dobru vlastně potom na hulení a může ho zachránit v tom zápase. Ale tady si myslím, že ten Brajšory jako že to bylo, že byli tak daleko od sebe, že tam prostě ten rozhodčí si mohl skočit a ten chránič mu vrátit. Což se stalo, možná to Daňka zachránilo, možná už byl probraný, to nevíme. Jako i předtím tam vydržel, jako, takže ono evidentně jako se hodně rychle vrací zpátky a zase tak pak jako ohrozil soupeře, takže nakonec ve druhém kole rear naked choke, ale fakt hezký zápas na začátek. Co už to jako v tom prvním kole, kdy vlastně si tam chytil několik těch submisí a akorát škoda, že žádnou neproměnil a zase Brajšory ukázal tu houževnatost a i tvrdost. Určitě. Pak tam byl Villa s Tinghaugenem. Tak tam nebylo žádné překvapení. Villa už od začátku teda přiživoval mou teorii, že je to Khabib v paruce, protože když třeba jako je z profilu bratranci strašný a i tak zápasil, že hned to bral na zem, hned tam svazoval ty nohy a jako nebyl mu soupeřem, no úplně Tinghausen, takže tam vlastně to skončilo tím jedinej kirčoukem, když měl frér v obě ruce opřený vozem, což je neobrana prostě, jako je to prostě taková věc, za kterou tě trenér seřve, ale Villa udělal, co musel a takhle short noty zvládnul bravurně, akorát ještě to prostě není na toho Kejtu, no. I když teď on dobře argumentoval tím, že všichni kolem něj jsou buď níž umístěn nebo zraněný, yes. Takže je možný, že bude mít tu jednodušší cestu k titulu, ale je dost možný, že Kejta bude obhajovat lehkou váhu, ne, napřed, když teď je interim, šampion je zraněný v Pérový. Nevíte někdo, jak to vypadá vůbec se Sanikidzem? Když jsem psal s Matem, po tom zápase, jak proběhne třeba týden, tak říkal, že furt čeká jako na doktory, že se to řeší, takže sám neví, takže zatím nevíme. A tam je v úzovkách problém v tom, že jako Rony je takový jasný vyzývatel v té lehké váze, ale má zápas, že jo, takže i když ho vyhraje v červnu, tak zase bude potřebovat čas, takže klidně by se třeba mohlo stát, že jako půjde jako Kejta s Villou na štvanici třeba, nebo nevím, něco, uvidíme. Ale jako za mě je to jako jasný vyzývatel, 3 výhry v řadě, dobrý výkony a přesně, jako krom Sanikidzeho, který se tam samozřejmě nabízí, je to jasný případný vyzývatel. Pak přišli 2 hromotluci, Toled Dusis, a bylo to taky rychlý, bylo taky první kolo a další submise. Tam Honza, já jsem teda úplně nevěděl, zrovna jsme byli na pivku s Adamem, takže Honza koukal po očku do haly, já jsem ten zápas neviděl, ale prej tam byly jako výměny osobmi se a nakonec. Oplatky se pečou, napřečel Dusis takedown, tak tohle do to naskočil, určitě to Dusisovi připomněl a ten ho pak uškrtil úplně v stejné situaci gilotinou. Vypadala bolestivě a Dusis vypadá obrovský, no. To mě zarazil na váze teda. Tady u toho zápasu si jenom trošku rejpnu, že vlastně jak když Pešta dostal to káčko v PFL, jak Ondřej Novotný hodně rozebíral, že by se neměl po 2 měsících vracet a měl si dát delší odpočinek, tak to by jsem ukazoval to, co vlastně dostal to ledo před... Ten tam byl uklizený, necelýma 2 měsícema na Glory. Tak ten dostal vlastně meltu celý zápas a potom dostal high kick na hlavu, který ho vyhodil ještě úplně z ringu a musel být dohozený ručník, takže tady potom si měl dát to ledo určitě jako delší pauzu než 2 měsíce. Když dostaneš high kick a vypadáš z ringu, jak by ani nemuseli házet ručník, na to by rozhodčí měl něco vytušit, že něco není dobře. Tě. Tak třeba dole naskočil a říkal, jsem v pohodě, jdeme zpátky. No, tak ve wrestlingu, jak čekají, se zvrátí do těch 10 vteřin do toho ringu nebo ne. No, tak jenom tady u toho, že to ledo, podle mě, kdyby byl v normální formě, nebo prostě nějak jako to líp připravený, tak... Tak aspoň, že nedostal nějaký granáty zbytečný, no, takhle. Jako, je velká šance, že do gilotiny by si vlezli, když by káčko nedostal, viď? Ale nemělo by se to dít.
Pak tam byl Gugolace Etebar, který měl jít původně se Surduem, ale ten se bohužel zranil, takže... Takže se využil Etebar, který měl jít v Bratislavě s Holotou, to se taky zrušilo na poslední chvíli. A když jsem viděl Etebarův rekord, když jsem dělal analýzu pro Vaška, tak jsem tam úplně viděl ty podobnosti právě s Gogoladzem, že má finiše za 10 vteřin, za 15, jo, fakt velkou spoustu, často vypínal lidi jabem, prvním, který dal v zápase. A Gogoladze to samý, ale Gogoladze si to asi byl dobře vědom, takže byl v wrestlerský boty a nenechal nic náhodě v tomhle případě. No. Každopádně Etebar jako dost tvrdý, protože tam taky jako Gogoladze mu uštědřil spoustu tvrdých úderů a Etebar se vlastně snažil až do konce, no, to, což mě překvapilo. Hodně lidí tam sázelo i, že vlastně, že to skončí do 90 vteřin. To... Ani asi nebyl nic moc kurz, ne? Na to, že vyhraje Gogoladze... Ne, na těch 90 vteřin. Počkej, no, na to, že vyhraje Gogoladze na KO bylo 1-8 a to se sázelo, protože na jeho vítězství bylo snad 1-11, takže to se nevyplatilo vůbec vsázet. A teď nechci kecat, jestli to do 90 bylo s kurzem 5 nebo 4 a myslím si, že to potom postupně klesalo, teda, takže jako spousta lidí zkoušela právě tady ty netradiční sázky a bohužel v tomhle Gogoladze zklamal. No. Nebo zklamal. Jako ten zápas jednoznačně vyhrál, že jo, ale neukončil, takže a taky pro sázkaře smůla. No. Taky vypadá trošku starší než je, stejně jako Matěj Daněk. To je ono. Sympatiák na pivu. Amiran. Pak tam byl sniper. Mazuch Melelo. No. Hele, Ondrej Mojerčík, který zastupuje Mazucha, mi říkal 2 týdny do zápasu, že na tohle není potřeba analýza, jdem tam naběhnout na čepa. A jak řekli, tak udělali. No. Takže oba dva vlastně měli 2 porážky v řadě. S tím, že trošku je mi Melíla líto, že zvlášť k tomu, jaký podal výkon, jak si úplně nezaslouží 3 porážky, 2 z toho nokauty. Ale Mazuch udělal, co potřeboval, dostal se zpátky na vlnu, protože teď asi byl zahnaný do kouta, neporažený, pak najednou 2 prohry za během chvíle. Ale tak a krásný finish. Melíla by byla škoda, kdyby ho pustili pryč jako po 3 porážkách. Které měl jako těžký soupeře, že jo, šel první peněz, pak Čepo a teď konc Mazuch, takže jako ho postavíš proti, všechno byly vlastně atraktivní zápasy, takže. No s penězem moc ne právě, ale jako taky to bylo tím, že hodně držel na pleti, právě Melilo a vyhnul se tomu knockoutu, který jinak každý dostane s penězem, takže všechna čest, no a vypadalo to, že do poslední chvíle ten Melo se držel a pak ho tam vypnul ošklivě, teda Mazuch, no a šel ksichtem napřed, ne? Tam jeden ten zvedá, když už jako klečil, tak on má jen povotočil, teda měl strašnou sílu Mazuch. Ale přesně jsem si říkal, ještě jak měl oholenou hlavu, na první dobrou řekne, že je to voják. Vypadá vojácky, no. Vypadá vojácky. To samý třeba Humburger, no. No když to víš, tak no. Je něco jiného, no. Každopádně velký vítězství pro Mazucha. A vyskočil na klec. No, no to ty máš. Nebyl rád, ale vyskočil. Na plus donucení, aby udělal Ondrovi radost. Byl donucen vyskočit na klec. A asi to zase jako užil. Myslím, že jako když tu chvíli ta arena jako na něj za to, tak to musí být dobrý. Ještě dostal ten hype na zpátek, no. takže jako pro něj určitě jako super. To bylo hezký. Pájo. Musíte se podívat, co je dál a ten názvu článek. A z hlavy to nevím. To byl Kuzník... Nebo to byl, Bryček byl až potom. Broš s Pukačem. Dobrý. A nic už nemusím mluvit. Nejde mluvit. Tak to začala hlavní karta. Ještě musím zmínit, jaký tam byly kulturní vsuvky. Byly tam celebrity v publiku. Napřed tam byl youtuber Jirka Král. Ticho, úplně by si slyšel, jak po préry ve westernech vždycky prolítali ty chuchvalce. No, a ještě svrčky by si slyšel. A pak Jirka Procházka a všichni zešíleli, že jo, celá hala, takže ukázali pravou celebritu, ty vole. No, tak. A potom... těch celebrit, tak jsme koukali s paní a přesně Jirka Král, nebo kdo, nevím, takovýhle záběr, že jo, něco a v zápětí tam jde Hakim, jak vede někoho do ringu jako sekuritka, což jako whatever, vydal s tímhle směrem je to jeho práce a skvělý. Ale on by tam měl být jako ta celebrita, víš? Tak, prostě Hakim je pak jako osobnost českého bojového sportu. A kdybyste to aspoň zmínil, mě to jako vlastně jako hrozně jako líto a škoda, že
to by se dalo vlastně i prodat, jakože to je super, že jo, že tam máš takovouhle osobnost a ještě vlastně spolupracujete. A třeba by nikdo nedělal bordel tam pak. Možná by se lidi uklidnili, no, tak to mě jako trošku mrzelo, učím. Že do klece třeba vede jako security. Braňo Zuzák to dělal. Ne, já chtěl jsem ještě právě k tomu Hakimovi, kdyby tam dali jenom jako třeba medailon, jakože čeho on dosáhnul, že vlastně v těch turnajích K1 tak byl na těch největších, těle, který se tady v té době pořádali, takže s Vondráčkem. No, tak to byla jenom vsuvka k youtuberům teda, ale zápas Broš, a nebo tam byla ještě nějaká celebrita, kterou si chtěl zmínit. Ještě tam byla vsuvka Ukaž svaly. A jo, jako hodně lidí bylo zaražených tam a pak tam bylo Ukaž břišáky. Takže byla taková ta kamera jako v Americe. No. A V Liberci byla Kiss Cam taky. Okay. Teď to bylo taky ještě. To tam zrovna nebylo asi. Paráda, no. By nás to zabralo. No, tak to. Ale že tam byl takový jeden korpulentnější pán a nenechal se zahambit, ukázal sixpack, takže to bylo zábavný. Jasně, kde je vana, tam je rána. Přesně. Takže... I těmahle směrama se ubírají, pak vsuvka z Kundosaki, ale to nechme bejt. To jste ušetřený, ne, těle těch věcí. No jasně. Vy máte reklamní ty bloky. No, tam jsou. No, vlastně, jako, a tady jsme čipsy. A teď tam byla nová na Nice Boy. Hubžovy strážnické bramburky. A ta byla taky docela jako už potom otravná. A hlavně jak bylo těch reklam víc. Byť teda jsem měl balkónový pauzy. Pořád mají pro Erectu? Nebyla tam. Ne? Nebyla, viď? A pak vždycky na konci ještě pro erecta.cz. Ale jako narvali to teď reklama, manu. A tak což se není co divit, že jo? Jako byl to jeden z největších... Tam bude asi hodně drahý, no. Největších turnajů v historii český, no, tuzemský scén. Jo. Tak jo, Broš versus Pukač. Jedna, možná bude dvojka. No. To doufejme, že bude dvojka. No. Ale takhle zpětně si říkám, že my jsme už od poloviny zápasu říkali, první kolo visí ve vzduchu. Jo, pak jsme věděli, že druhý dal Broš, třetí dal Pukač a pak jsme byli nasrný, že to krádeš. Takže dokud nevíme, jak dopadlo první kolo a nemáme ho přepočten na rány, říkat, že je to krádeš. Když si ho pustíte, tak je vidět, že prostě míra z těch, jak tam furt jakoby... Neplaval, ale... Stínoval. No, de facto stínoval, tak trefil jeden úder z deseti, když to Robo prostě z toho ústupu trefil skoro všechno, takže nechci říkat, že tam nebylo o čem, ale přiklonil bych se teda jako na stranu Roba, no. Protože i ta damage zase... To bych chtěl nějaký rozhodcovský rozbor třeba, kde by se probral kontrast tady toho zápasu a Priméra Juráček. A ukažte nám, jestli, ne, protože tam vyhrál Juráček, který ustupoval a všichni říkali, no, tlak by měl být prostě branej trošku víc a teď zase bodování s ústupem měl být braný trošku víc, takže tady ty hrozně konkrétní zápasy. Hlavní bodování je prostě ta damage, to je rozhodující faktor, efektivní striking. Já to vím, ale ono, když prostě dáváš s ústupem, jak to zkresluje, že to třeba může být granát, ale nevypadá to tolik, jako když to dáš s rozeběhem, nebo když prostě tlačíš to fréra na klec a vlastně diktuješ tu pozici, což se k čemuž se nepřihlíží, až jako dokud není všechno vyrovnaný, že jo, nějaká kontrola oktagonu, to nemusíme řešit, ale chtěl bych prostě vidět nějaký edukovaný názory, no, protože... Poslední kolo nemohlo být 10-8 podle vás? Jako zase ho tam neseřezal vyloženě. Tam nebyla zase taková, když... Vlastně kdyby ho třeba otevřel ještě, nebo něco takového, kdyby tam byl viditelný damage, pokusy o submise podle mě se furt trošičku jako přehlížejí v porovnání s tím, že jsi blízko třeba k TKO. Yes. Ukázkový kolo na těch 10-8 bylo to v té Bratislavě. Šemrok. Přesně tak. Tam bylo všechno. Tam jsi měl knockdown, pokusy o submise. To byl jako kompletní jo. balíček na 10-8. Tohle porovnání to není. No. A tady byla jako... Dominance, ale taková převaha, jakože, nebo ne blízkost ukončení, nebo to. Každopádně za mě ještě jeden zápas, jako dobrý nápad. Jako odveta, tomu bude slušet. No, no kluci tak nějak se bez promotéra domluvili, že to bude v Bratislavě. A to bylo super, jako oni se domluvili takhle, to samý Patrik s Vemlou se, tak já s tím, no. Sorry, Satelkou se taky skoro domluvili, to bylo výborný tyhle momenty.
Jo, a proč ne, ještě jenom bych zmínil, ono se to pak taky jako na to nedošlo úplně. Míra to změnil jenom krátce, ale měl antibiotika, protože tam ta váha měnila, protože tam měl nějaký problémy, což samozřejmě taky nějakým způsobem ovlivní. V zvláštním třetím kole už ta pumpa po antibiotikách je nižší, takže v tom třetím kole se třeba hůř stávalo. Tím jako nechci nic jako, jako doplňovat tomu zápasu, ale že spíš, že se těším, že když bude druhý zápas, že když budou třeba oba 100%, jak to ještě může být zajímavější a rozseknout to. A vůbec mi nepřekáží, jako ale odveta, jako zápas to byl dobrý, takže klidně ho uvidíme rád znova. Rozhodně. Jednu dobu bylo takový období, kdy lidi začali kritizovat, že Pukač má jako nudnější zápasy, že to spíš hlídá tečku, je třeba to s tím Juráčkem, že jo, kde oba dva jeli vlastně jab vnitřní low kick taktiku a pak se to lámalo na tom, kdo dal o 10 jabů víc prostě, takže to byl takový vyrovnaný zápas, po kterém byla trošku ta vlna kritiky, ale teď jako všechna čest, musí se nechat, že ten zápas byl dobrý. Oba dva ji trefovali, byli docela dobře zmalovaný. Jinak teda jediný, kdo to dal právě pro Roba, tak byl Petr Balej a vlastně ty dva rozhodčí tak byli zahraniční. Že to nebyl nikdo z Česka nebo ze Slovenska. Yes. Jo, další zápas. Sorry. Další byl no, Kuzník. Jo, asi jo. Tak pojídej. Mě překvapil Matěj. No v prvním kole jo, protože když si pustíte zápas se Šimaňským, tak tam byl úplně identický takedown v úvodu, takže na pletivu dal svou nohu mezi ty soupeřovo, tak ho podtrhnul, změnil směr. A já to teda mám trošku v mlze, ale první kolo bylo takový, že Legiersky to dokázal... Já to měl taky v mlze. Že Legiersky to dokázal trošku jak přetočit, ale Kuzník dobře nějak zkušeně vzal horní pozici a tak nějak to kolo skončilo. Já si ještě pamatuju, že jsem Pavlovi říkal, že mi přijde, že jako Legiersky do těch úniků a takhle dává dost energie, že by o to mohlo stát cíly, ale pak už teda Matěj tam měl ty boty, že si ho vzal na sebe. Tak no. Na druhou stranu na začátku druhého kola ta jedna hák, což je teda ten jediný box, který Matěj jako reálně má, ale tak to trefil úplně ukázkově, to byla zkušenice. Bylo to hezky rozjetý, no, že si říkal jsem si, že přesně u Legiersky chceš to první kolo eliminovat, protože je nejvýbušnější, nejsilnější, takže tam to bylo většinou jako na zemi, tak jsem si říkal, dobrý, jedno kolo jako má Matěj v kapse, teď to nějak prosadit dál a pak mě překvapilo vlastně, že Legiersky si byl schopný prosadit tu svojí zem a držel tam Matěj, betonoval ho vlastně pak zbytek toho zápasu, mi přišlo, že to bylo podobný, že občas tam byla nějaká výměna, ale Legiersky, když šli na zem, tak to byl schopný přetáčet a většinou byl v té jako dominantnější pozici a tím mě překvapilo, že jsem neviděl, že má tu zem, já jsem ty zápasy v KSV neviděl, nevím, jestli tam jako tohleto ukazoval tu zem, ale byl jsem na něj zvyklý spíš jako s tím bárem, vlastně tam se to odehrávalo spíš na zemi, tam to právě i fanoušci jako vypískali ten zápas, že se jim jako zrovna nelíbil, že vlastně Legiersky to betonoval a bylo to skoro bez úderů. Jako tohle tady to bylo taky jako betonování, ale zase se říkám, jako že když Kuzníka si schopný držet na zemi, že to už je jako taky kumšt, že přece jenom jako Matěj je tam šikovnej. A hlavně, že si věříš a netáhneš do toho postoje. Že? A zase chápu, jako, že nechtěl nějak, jako, třeba nějak jako přecházet nebo tam jít zbytečně po nějakým ukončení nebo nějaký submisi, protože Matěj přesně se ti tam jako otočí a jednoho máš jako v zádech třeba, takže jako takticky dobře zvládl ten výkon a mě překvapil teda Legiersky tímhle s tím, že nečekal bych, že na té zemi se takhle bude schopný prosadit ještě s Matějem. A ještě mě napadá třeba potom, co dostal ten granát, tak začal mít respekt z toho postoje naopak Matějova. Že tam paradoxně třeba jak je neortodoxní a furt tam hrozí tou zemí, jak tě může něčím trefit, i když jsi papírově lepší postojář. Prostě. Nicméně ještě, jak jsme vlastně říkali o tom Ronim, že je jasný vyzývatel, tak je pravda, že Legiersky je tučím nad Ronim v žebříčku, nejsem si jistý, myslím, že jo, takže tam jako s Ronim na stejno, nicméně Legiersky řekl, že se mu výkon nelíbil a že půl roku si dá teďkon pauzu. Tak... Hlavně Ronim měl... To je ten zrovna moc nezápasí, no. Ronim měl garantovaný titulák za Sikiče, ne? Nebylo to tak, že nebo že to byla domluva takhle? Že původně to tak nějak bylo, no. On pak vzal toho Fischera. Ronny teď říká, že nechce čekat na Kejtu, protože zápas jednou za čas rok už neobhajoval, takže nechce kvůli tomu stát a upínat se na to, no. A chtěl jsem se domů dostat, jako, že Legiersky by tam mohl hrát nějakou roli, ale přesně jako když Ronny vyhraje, jak si myslím, že tam jako není vůbec o čem a je to jasný vyzývatel pro Kejtu a dostaneme hezkou odvetu snad. Nějaký zprávy o Ivanu Buchingerovi máme? Teď to nechci kecat, já mám to spojený s tím, že bys měl vracet na tom slovenském turnaji, ale nevím, jestli jako není to žádná jako tajná informace, nevím, možná jsem to jako někde zaslech jenom, ale... Může do jaký váhy, že jo, ještě? No, ale nevím, myslím, že se to o tom mluví, jako, ale tak Ivan je taky, že zničený za ty roky a teď měl ty ramena a všechno, takže myslím, že to jako směřuje na to Slovensko, protože to dává největší smysl, že jo, mít ho tam, ale nevím nic bližšího k tomu, no. No, sekat hlavě jak Islander. No, pak tam přišel
Bryček s Chadwickem, tam ještě byla jako taková zajímavá dílová linka, že skrz tu váhu, že Chadwick celý týden před tím zápasem dělal nějaký hasičský zkoušky, jakože, co jsem pochopil, tak není to úplně, že by byl řadový hasič, ale spíš jako oficír nějaký, že nevím, jak to říct, nějaký jako šéf nebo kapitán, nebo nevím, jak to nazvat, takže ty se mu evidentně povedly, takže si zajistil asi jako hezký místo. A samozřejmě měl jako stíženou celou tu pozici finále přípravy, schazování, ale váhu zvládnul a přišel do zápasu s Bryčekem, který bohužel jako má v rukách granáty a ukazuje to dlouhodobě. A hlavně na tu střední váhu je hrozně rychlej a Chadwick, který mu je 38. A je spíš zemář takový jako tahavej. Tak už prostě bylo vidět, že nestíhá, že jo, takže. Bryček je fakt šikovný a prosadil si to. Byl strašně rychlej, ty feinty, co dělal, tak prostě byly pěkný. A oba dva byly teda hrozně velký, jakože fakt jako narvaný fréři. Ono vlastně, děkuju fanouškovi, který nám poslal vlastně, jak je veřejný vážení, tak ono se vlastně k těm datům té veřejný váhy moc nedostaneš. Ono se to jak, tak jako by tají, ale prostě se to neprezentuje, ale nějaký fanoušek si šikovně, jak to bylo v tom OCčku, tak si stoupnul někde nad tu stage a fotil nám to, takže Bryček měl na té veřejné váze nějak kolem 90 kg, přes 90 kg lehce, takže možná ještě něco nabral, takže mohl mít třeba 92, 93 v tom zápase, což už jako je hezká porcička. No, takže. No a byla to výhra a nevím, jestli to zaznamenal, Chadwick ukončil kariéru po tom zápase, že si řekl, že to je jeho poslední štace za titulem, což tohleto se dal brát jako takový titulový eliminátor v úzovkách, protože samozřejmě, že kolem Patrika Vémoly, teda Patrika a Vémoly, abych to nespojil, nevěděl si, kdo vyhraje, ale tam ty linky jsou různý, ty možnosti, ale tak jako... A Bryček byl náhradník, takže tak, porazit ho ti udělal hodně dobrou pozici. Přesně tak, ale tak Chadwick řekl, že prostě to se mu nepodařilo a že už jako toho má hodně za sebou a že už to jako nezvládá i rodinu, chce zatěžovat a myslím si, že i tím, že se profesně posunul a říkal, právě psal, jako, že za ty peníze se to ani nevyplatí, takže asi teď on bude prostě úřadovat na stanici hasičský a bude si žít jako spokojený život, si myslím, který si zaslouží. Jsem právě čekal, že on jak si sundal ty rukavice, tak odešel a nic neřekl, že jo, jako tak jsem čekal, tak se asi bude chtít rozloučit třeba v tom Manchesteru, že to by byl ideální zápasník právě pravda, pro ten Manchester a že to ukončil už tady po tom zápase. Víme, jak je to s důchodem a v MMA. Ale hele, je to možný, ale tak třeba... věk na to celkem má, jestli udělal ještě tu práci, tak si říkal, takovýhle káčka mi za to nestojí. No, ale je otázka třeba, jako kdyby mu ještě řekli, že hele, tak můžeš se rozloučit, jakoby oficiálně se rozloučit doma, tak třeba ještě ten poslední zápas jakože veme, ale jinak si myslím, že už jako... Že on je ještě jako v té Anglii jméno, na který ty fanoušci slyšejí, takže jako by bylo škoda jako ten Manchester jako o něj ochudit. Nebo jenom zvednu svoji cenu, no. Nebo ne. Chytře. Nebo, hele, no třeba ho ještě jako zapáče a uvidíme. Takže, ale Bryček, říkám, hezký výkon po zápase. Já se na to ještě musím podívat, ale prý tam jako říkal něco s Danou Whiteem nebo něco, jakože Dano. Já jsem se na to právě na tiskovce, co tam říkal za jméno, a pak se to úplně stočilo někam jinam. No, něco takového jsem zaslech. A on nám pak na tiskovce řekl, že chce vítěze hlavně zápasu. Ale to prostě podle mě nebylo jako... I ten překlad vlastně, co jsme tam my slyšeli, tak byl jakože o něčem jiným, ale... Dana tam bylo prostě podle mě jasný. On tam mi mluvil a vždycky říkal jako mistr Novotný, že to znělo tak jako tak zvláštně, že prostě víš, jako a pak právě něco říkal jako Dana a já jsem nevěděl, jako koho, co to jako říká, musím se na to podívat na ten záznam ještě jednou. 60 cheese, baby! Ale fakt mi to tam šlo. Znělo mi to úplně stejně. Takže na to se ještě podíváme, nicméně prostě řekl, že by jako jsem řečil Patrika, že ten hlavní zápas byl nudný a že si věří, že by Patrika vypnul, takže... Každopádně od té doby, co Bryček prohrál s Britem a s Deňkem Polívkou, tak vyhrál za 17 sekund, za minutu 57 sekund, to bylo se Střelčíkem, pak s Driajem za minutu 25 a teď s Chadwickem za 2 minuty 41. Takže jeho poslední 4 zápasy měly něco zhruba jako první kolo dílku. Brito ho překopnul na vyšší úroveň. No, Brito vlastně... měl podobný zápas jako on teďkon s tím Chadwickem, že jo, protože Brito na veltrovou váhu rychlej, Bryček naopak pomalej, takže teďkon se vlastně jasně osvědčilo, že ta střední mu sedí, je v ní rychlej, má tam granát, tyhle, takže... Yes. No a pak asi už přecházíme na Tipsport Game Changer zápasy, kde byl první Glisman Van Suydam, který šel na Terminátorovu nástupovku. Hezky. Kdo? Suydam. Měl to. A Glisman měl nějakou richtu, myslím, ne?
Jo, takový ten 90-kový techno. Já jsem si spíš říkal, že to je spíš ten holandský styl, takový nějaký, nevím. To, když se podíváš na turnaj Glory, tyhle, tak tam každý druhý vlastně nastavuje no, na to techno. Tyhle, právě, to... takže... No nicméně, mě asi z toho jako hrozně pamatuju ten finish, ale předtím jako asi to Glisman tak nějak měl pod kontrolou. Vím, že tam Suidam jako měl ty útoky, trefoval tam něco, ale jinak mi přijde, že ten dojem z toho zápasu, že Glisman to tak nějak měl jako... Tak ono to bylo na konci prvního kola, že jo. Docela to zastínil všechno. No a... Omoplata, kterou jsem hledal teda potom, normální klasickou, tak v UFC je to nejméně výdaná submise, padla tam dvakrát. A taky je hodnocená jako jedna z nejraritnějších, to je jako ultra rare. A tady padla jako, že budou desítky a stovky submisí, co ani neznáme, ale z tady těch jako těch profláklejších tak je fakt těžký utáhnout bez kimona, ty vole, fakt těžký. Vem si, že vlastně UFC má 30-letou historii a za tu dobu pouze dvě, ty vole. Jednu má na sevědomí Ben Saunders a jednu polský chuligán, který teď vlastně, myslím si, že nějak vyšetřovaný, možná i sedí. Okay. Adam Věčorek, který takhle subnul Ariana Bulhara, který je teď vlastně šampionem van. A bude mít zápas vlastně s prozatímním šampionem Anatolijem Malychkinem. Já se k tomu ještě nedostal, ale určitě tomu dám prostor, protože o té submisi píšou Fighting Junkie, že to je kandidát na submisi roku, protože opravdu se jako je to jako unikát. Charles Oliveira to komentoval. Chtěl jsem to pak ukázat Glismanovi na té tiskovce, ale už tam přesně, jako už jsem poslal mikrofon a všechno, že už se na to nedostalo, ale komentoval jenom top. Hmm. Takže ocenil, protože to je taky jakože specialista na submise, tak od něj jako asi si to ceníš. A Glisman se bavil s Honzou, on ukazoval, že vlastně v tom prvním zápase byl, že ten Sulev stretch, teďkon omoplata, tak jako příště nevím, nějaký twister, který mimochodem nasazoval Daněk v tom prvním zápase, se o to snažil, ale nedotáhl to, tak to mohlo být, v jeden večer mohly být takovýhle zajímavý submise, no. Daněk, ty přechody na té zemi, jich tam měl jako taky spoustu. Šikovnej, no. Vlastně mi skoro přišlo, že přecházel jako zbytečně brzo, že třeba jako ani neskusil vlastně, tak to mě působilo, samozřejmě nejsem jeho kůži, já nemůžu toho, ale bylo to pestrý, ty brdě, no, super, určitě, jako. A mně přijde, že tady ty zemaři, třeba když si vezmeme Vaška Hlotu, že pak přijdou na to, že ta techničnost v MMA prostě je zastíněna tou hrubostí. Že máš pozice, kde jako radši dáš frérovi 4 granáty, než aby si zkoušel nějakou krásnou techniku a pak mu dáš RNCčko, který je úplně basic, ale z nějakého důvodu 30 let funguje prostě v MMA. No. Ale když to někdo umí fakt jako dobře si hrát s těma, že Glisman si opravdu s něma hraje, nebo jako tady to předved, že to bylo pro něj opravdu jakoby jednoduchý. Jakoby tady, hlavně on tam měl tu ruku a do poslední chvíle tady jako kontroloval, držel a odváděl ještě pozornost těma úderama. Pak to tam švihnul prostě a ještě chytil za letu tu nohu Suidamovi, aby nemohl to vytočit ven. Že to bylo normálně jak výukový video. Vidíš, že to asi udělal 1000x v kimonu, 1000x bez něj a teď automaticky v zápase. A 3 vteřiny do konce zápasu a kdyby to Suidam neklepnul, tak by mu teď takhle visela ruka, no. By nemusel na tiskovku. A Suidam říkal, že jako počítal s tím, že třeba když se dostanou na zem, že ví, že se jako asi těžko zvedne, že byl ochotný obětovat to kolo prostě tomu, že nemá cenu se úplně snažit jako vstávat za každou cenu, protože prostě Glisman je dobrý a že v těch dalších kolech by to zkusil díl, že v postoji, ale na tom posledním, jako tu poslední vteřiny už rozhodli a hotovo. Glisman dostal bonus ještě, což je zaslouženě 5000, je to teď euro. Nikdo neví, co s ním udělá. Takže no, nezeptal jsem se, já vím, ještě mu napíšu mu ještě bokem, aby mi prozradil, co zajímavého udělá s bonusem. A každopádně je to jako... Jenom ta odpověď, to já teď nevím. No, ale článek z toho bude, takže pohodně. Ale Glisman potvrdil své kvality a v dalším kole se utká s vítězem zápasu Michalidis Grabinsky, což by mohlo být zajímavé. A už bude zajímavý všechno jako v té pyramidě, ale hezký výkon. A když jsme u hezkých výkonů, tak můžeme přejít plynule na Davida Kozmu s Lohorem, který mi přišlo na těch kurzech sice jako nebyl podceňovaný, ale jako z těch ohlasů i třeba když jsem se bavil s lidma jako v hale a všechno, s těma jako médiama, s lidma z oktagonu a tak dále, tak všichni říkali, že jako přejem Davidovi, ale bojíme se jako že prohraje, což jsem tak jako trošku cítil taky, že my jsme jako, to řekli třeba 30krát, no, že bylo to jako hodně řešený téma, no. A řekneš to po 30. a pak si říkáš, ty vole, tak ať je to pravda, že jsem to řekl všem už. Ale David, já jsem se bál trošku, že Lohorem mluvil o tom, že se připraven, že ví, že půjdou na zem, takže jsem tam se bál nějakých kontrů, nějakých kolen, zvedáčků nebo cokoliv,
ale David prostě za prvý vracel ty kopy na nohy, aby tam nenechal jako Alexe rozjet, a pak podplul pod úderem a letíš a do konce kola se na zemi. Druhý kolo podpluje, letíš a hotovka jako. A třetí kolo, tam se Alex jako bránil trošku víc a tam David byl schopný si i v tom postoji prosadit, takže komplexní výkon. On má něco s rukou, ne, Lohor? Prý hned v prvním kole si jako zlomil. Klasicky ruku. Napsal hned v první výměně, ale... No, ale jako... Nevím, Lohor nikdy neprohrál, protože byl horší. Nikdy. S Carlosem měl něco, proti Kinclovi říkal, že to nebyl jeho den a že vyhraješ, občas prohraješ, že prostě zrovna dneska jako to nebyl jeho den, kdyby vyhrál. A teď ruka, no, takže... Takže Lohore zase bude říkat, že je vlastně nekorunovaný šampion. A... No ne, že v tom třetím kole snižuje, to... Zase mi přijde, že to, jenom sorry, že mi přijde, že to snižuje výkon Kozmy, prostě, když řekne v první výměně jsem si zlomil ruku a to je prostě jeho důvodnění pro hry. No. No, že v tom třetím kole bylo vidět, že se prostě nesnaží ani boxovat, jakože víš co, se bojíš o toho Davida, jestli náhodou tam něco nechytne, ale ty ses vlastně ani nemusel bát vůbec, protože on tam po ničem jako vážným nešel. A taky... ne, Kozma ho úplně vyšachoval, mi přišlo, že vždycky to 100%, že Kozma poslal ránu do vzduchu, aby ho vylákal a Lohore kontroval a už ho měl pod sebou, prostě, že on si ho do toho navedl akorát. Protože nic netrefil, protože Kozma věděl, kdy bude útočit. No. A ne, netrefil, že se ani nepokoušel už potom jako to. Tak už byl taky jako zatavený. A zase, když ti čtyřikrát podběhne pod pravačku a takedown, tak po pátý si dvakrát rozmyslíš prostě. No. A myslím si jako pro Davida, že jako takový dokonalý zápas v rámci i té pyramidy, že jako byl to v jeho stylu, nebylo tam nějaké zranění, nedostal nakoupeno, že hezky si prosadilo svoje a prochází jako bez šrámů, samozřejmě ty lidi jsou... A poprvý po 20 zápasech. No, jakože že hezky jako má připravenou pozici a v dalším kole bude s vítězem zápasu Veličkovič-Jungwirth, kde samozřejmě David si přeje Jungwirtha i s ohledem jako na to nižší umístění, tam on mluví od začátku, že by se mu líbil, že si myslí, že to je jako snažší soupeř, když to řeknu v pozovkách, a taky kvůli tomu, že s Veličkovičem šel, takže chápu, že chceš asi jako taky jinou výzvu třeba zkusit, takže, ale tam věřím spíš jako Veličkovičovi, že vyhraje, no, takže bych to viděl spíš na odvetu v dalším kole, ale Jungwirth je Jungwirth, takže se necháme překvapit. Ale musím říct teda, že bych chtěl vidět utkání Glismana s Kozmou, určitě. Hmm? Běh na finále, no. Jsou to teď dva hlavní favoriti a přesně to může být, že se sejdou ve finále, no. Oba dva dobrý zemaři. Ten Grabinský, ty brďo, ten si ještě zamíchat. A jo. No, máme se na to těšit. Jaký Grabinský na tom na zemi? Ty si určitě viděl nějakého mače. No, myslím si, že má taky černý pás, ale nejsem si tím úplně jistý. To má i Dustin Poirier, vole. Makače by řekl. Kdo mu ho dál? Kdo jim ty pásy dává, ty vole. Who gave him the No, takže má černý pás? Myslím si, že jo, ale jistý si tím nejsem, hodně finishů na zemi, ale myslím si, že Glisman bude jako na té zemi určitě jinde. Okay. A jako Grabinský byl taky ostrý, no, to mi úplně vypadlo. Hmm. No, takže to bylo další kolo Tips for Game Changeru, další, jak jsme říkali, polovina toho druhého kola bude v tom... Oberhausenu. Přesně v půlce června. Zase 17.6. Yes. Kam teď odhalili zápas Fiala Hasan? Jo, taky. Hasan Dobre. Diaz a co tam ještě za utkání? Polívka jde s tím přemožitelem... Kačevant. Hozenpůr. Přemožitelem Mikuláška. Xavier Střelčík a tak dále, to když tak u nás na webu, na Octagon webu, tak ta startovka úplně neměla nějaký bonusy, už je docela známá nějakou dobu. Zajímavý zápas, hetevej si věc. Bude si myslím, že může být hodně zajímavý. Hlavní zápas Popek Langer, pozitivní titul. A když jsme u hlavních zápasů, tak jdeme na ten náš. Yes. Mackenzie Dern, Angela Hill. Ty krávo. Rozvedená to. Dern, všichni máme šanci, chlapci. Ne. Je to plus dítě ještě. Tak nic. Klasicky, už jsem připravená se usadit. Se vrátíš k tomu předchozímu. No to je jedno. K tomu se dostaneme u dalšího turné. No. Yes. Ale teda Carlos... proti Kinclovi. Carlos nastupoval první v modrým rohu. Bylo to taky zajímavé sledovat tu dynamiku v té hale, protože se bučelo vlastně na oba. Nepřišlo, když přicházeli, tak se jako tak jako bučelo, ale pak se vyhlašovalo, tak zase jako lidi řvali i bučeli, že to bylo takový. Podle mě ta hala nebyla úplně ani pro jednoho nějak víc, že to bylo taky jako půl na půl. Myslím si, že to jako zhruba vycházelo, že a mísely se tam ty emoce to... slovem klasika. Yes. No, nastoupil Carlos, nastoupil Patrik, líbila se mi nástupovka, nevím, jestli měl už předtím, nebo jsem to jako nepostřehl, ale jako šlapala, už jsem si ji hodil do toho, do playlistu, taková
taková jako kýčovitá motivačka, ale jako dobrá, že to šlape a ten text takovej, ten kýčovitý, jako že jsem překonal všechny ty překážky. A Pavel, jo, překonal jsem 8 opakování na bicák. Takže to, že chvíli budu poslouchat. Překonal jsem svůj nejlepší clickbait. Ne, že jako to, jako k té situaci to hezky ladilo, jako, že když proti tomu rivalovi, prostě ten zápas těkáš 5 let, tak to jako hezky. Jaký je svůj nejlepší clickbait? No ten, co napsal teď ze svému louch. A tak jako ten do Hall of Fame, samozřejmě to, na Mount Rushmore jeho clickbaitu, ale to je to bait, ale je to vlastně... Je to pravda. Je to pravda. Na faktický stránce, jo, no. Tak hele, nevím. Vyjádření Johna Jonesa. No, asi se to furt pomílá, no. Tak jako Jones reaguje na procházku, no. To asi je takový jako... A tam byl smajlík jakej? Úplně úsměv. Úsměv, jo. Je basic ještě úplně, no. Žádný fancy. Nebo tam byl otazník? Ne, smajlík, ne. Dělal jsem články z otazníku. A to je proč, že tvůj Android nezvládá ty emojis. Ale to pojďme dál. Ne, ale že to hezky šlapalo, Patrik mi přišel takový koncentrovaný, jako hezky přišel, líbilo se mi, nastupuje, ukáže, jako, pak jsem to říkal Patriku na ty tiskovce, že to, já jsem měl úplně takový filmový, jako hrozně. No jasně, no. A kort ještě fakt... ten stare down potom, jak si neťukli, že jo, Patrik byl nastartovaný, takový... to byl právě ten feel, kdy vlastně cejtíš tu mimořádnost toho zápasu, takže... Taky jako ikonický moment, že to odvařilo i mě u toho kompu. Vlastně. Že Black Heart vlastně to z těch vyfotit, že tam je fotka, jak ukazuje, to jsou jaký, jako, že to mi třeba chybilo v tom oktagonu, jak máš třeba v UFC takový ty, jak jako Edwards ukazuje na Usmana pistolí a tohle, tak to jsou taky jako, že ta fotka ti řekne jako 1000 slov a tohle to mi přišlo, že ten zápas to měl takovýhle ty momenty, přesně to. Hele, tak my to napřed řekneme, jak to působilo z haly a pak působilo od telky a celý to porovnáme. Já za sebe musím říct, že první ty kola jsem si úplně vzpomněl na Carlosovo vyjádření, já ho začnu tlačit a jakmile on zjistí, že ten napříč kolama ten tlak neustává, tak se zlomí. A mě tak ve druhém třetím kole úplně došlo, co když tady Carlos bude ještě ve čtvrtým a pátým a on ho nepustí od té klece. Pak Patrik ještě začal ukazovat, ať si tam za ním přijde, začal komunikovat s publikem a říkám si, to je přesně ta nekoncentrovanost, který se Patrik bál, že nebude v tom zápase plně. Jenže potom pak prostě někdy v tom čtvrtém kole jsme viděli, že se rozpojili a Carlos měl ty oči úplně šílený, že a ono fakt z té naší 350. řady nevidíš, jestli mu ničí fakt ten ksicht, jestli jsou to rány, nebo jestli ho oťukává, protože nemůžeš do toho dát plnou sílu. Ale teď zpětně, když vím, že Patrik, no pak řekl, že si tam věřil v těch pozicích, věřil, že to dokáže ubránit a věděl, že trefuje větší damage, tak zpětně mi to přijde jako úplně mistrovský gameplan. Prostě utopil ho v jeho vlastní hře. Chci říct, že jenom... A věřil si a prostě díky tomu to udělal. No. Jenom, že jsme dostali zápas, který jsme tady nikdo nepředpokládali a který jsme nečekali. Rozhodně. Takže... Já jsem si říkal, nebo ještě máš něco? Když tak potom to vyplyne ještě. Jo, ne, jakože jsem si říkal, že to první kolo je jasný. To čeká, že to přijde ten pokus o takedown, drtivý tlak. Říkal jsem si, že to Patrik hezky... Vždycky ubránil, zaprvé ještě začal jako tím, že ten zápas začal a Patrik nezatlačil, že to je přesně to, co chceš na Carlose, jako nechceš tam někomu stát a čekat na něj, ale zatlačil, nicméně Carlos to přebral, dostal tam to pletivo, Patrik to ubránil. Říkám, první kolo máš jakoby odbráněný, dobrý, jak, a teď je jako čas zatlačit. A začne kolo a Patrik se couvá na to pletivo a říká, tak pojď. Říkám, jako divný. Bylo to, že celý kolo na pletivu zase a vidíš tam prostě jako ty údery, ale přesně jak říkal Honza, my sedíme v outučku, sedíme pod studiem, což je relativně vysoko a já se snažím, když už jsem na tom turnej, tak koukat na tu akci. Často ono, když dojdou třeba na pletivo, tak těma očima jdeš na tu kostku, najednou si uvědomíš, že tři minuty koukáš na kostku, když už jsou jako třeba v postoji, že prostě je to takový, a říkám jako na kostku, to můžu koukat doma u televize, vidím to líp než na kostce, takže se furt snažím dělat na tu akci a přesně to bylo jako, viděl si ty údery, viděl si ty lokty, ale vlastně si neviděl jako tu, že kolik je té škody. A přesně to byl taky zase další, říkám, to je celý balíček, ikonický moment, když se v tom čtvrtém, na konci čtvrtého kola prostě Carlos otáčí, Patrik ho strká a ty vidíš, že nemá to oko. A byl úplně jako rozmácený a nejenom si uvědomíš, aha, tak tam jak toho prochází mnohem víc, než to třeba vypadá. A říkal jsem si, hele, jako teď třeba doktor tam bude nebo nepůjde. A na konci toho zápasu se přiznám, jako bavili jsme se o tom, já jsem říkal, jako, že tady je Carlosovi. Že prostě si říkám, že ocení jako ten tlak, i když prostě ta efektivita nebo prostě ty údery byly na straně Patrika, ale říkám si, hele, prostě bojím se toho, že to dají Carlosovi, pak přišli ty výsledky, tak říkám, jako tak, že by to až takovýhle rozdíl, jako že to ono, a nakonec to vyhodnotili správně, že prostě Patrik neutralizoval ten tlak, ten ty pokusy, Carlosovi nebyl tam ani takedown, protože i když se dostali na zem, podle statistik nula, ale jeden tam jako byl, že podržel to, jo?
podržet. Jako minimálně, když to říkal sám Patriky na té tiskovce, ne? Že, že se tam dostal do té pozice, kdy vlastně už ho tam držel na té zemi. Jo, to jako byl tam jen na pozici, kdy v těch zádech, no, že, s těma háčkama. To byl podle mě za mě úspěšný takedown, jako minimálně. Okay, tam úplně nevím tu sekvenci, ale budíš, ale jinak jako prostě Patrik všechno bránil, což prostě by měly být body pro něj správně, což byly, a plus tam trefoval a nakonec jako ty údery se nastřádaly tak moc, že opravdu jako Carlose jsme neviděli a moc bojovníků jsme takhle jako obecně neviděli, až takhle jako rozbitý opravdu v tom zápase, a nakonec jakoby z těch 15 kol, když vezmeme 3 rozhodčí, každý bude 15, tak jenom jedno kolo šlo za Carlosem a ještě to druhý kolo ještě paradoxně, druhý, což no, bych spíš jako říkal třeba první, když už bych jako něco měl dávat Carlosovi, ale dali to druhý a jako za mě to je... Já měl v soudci nabodováno právě, že jsem dával první, mě zmátlo, vlastně, že tam nebyl vidět vůbec ten damage, no, žádnej, tak jsem to dal Carlosovi a zbytek už šel potom všechen za Patrikem, protože už od toho druhého kola si viděl tu damage. No a myslím, že to je jako krásná ukázka jako toho moderního jako bodování a že to je přesně ten případ, kdy jakoby pro neznalýho fanouška to vypadalo, že má Carlos ten zápas pod kontrolou, protože on furt tlačil. Jakoby a pro nás, že opticky, to taky v téhle, jakože on tlačí, on jakoby řídí ten zápas, jako to, ten směr, ale Patrik tam brání a trefuje tam, takže myslím, že spoustu lidí mohlo být i co se týče, co jsem četl reakce jako toho komentáře Ondry i ten David, jako jak to počkej, komentoval. Tak jim nech každému to slovo a pak ještě dáme volnou, ještě dáme volnou diskuzi. Jak jste viděl u televize? No, za mě od televize první kolo jsem se u Patrika hrozně bál, protože přesně nastalo to, co jako nemělo úplně, ale ubránil to, jak si říkáš, dobrý, přesně druhý kolo zacouval. Říkám, OK, couvat do svýho rohu, tak třeba jako mají něco domluveného, připraveného, ale taky to ubránil. A podle mě potom ty lokty byly jako nepříjemný od začátku. V televizi vypadaly jako hnusně. Hlavně jsi to i slyšel z nějaký kamery, tam bylo prostě slyšet, jak to bylo prostě jak... Nevím k čemu, jak prostě tvrdá rána, kterou prostě slyšíš a řekneš si, wow. No, takže ty jako damage dělali, nicméně to v oku se ukázalo až v tom čtvrtém kole, že jo, po třetím. Možná v půlce třetího, jako když tam byl nějaký ten záběr, tak, to tam bylo. Ale on pak začal ty lokty prokládat ještě za ty údery pod rukou, který si myslím, že prostě trfala kloubama. Ne krytou částí rukavice, ale kloubama. A těch prostě, když třeba nejsou tak tvrdý, ale najdláš jich spoustu, tak ti přesně udlej ten otok. Ale a věřím tomu, že jako Patrik o tom i takhle přemýšlel a trfoval to kvůli tomu a udal to skvěle. A ještě, když už o tom mluví, tak svoukně tady ten komentář. Yes, a jestli bylo něco já ještě jenom k rozhodčímu, že vlastně pískal to Gerd Richter. A vlastně v jeden moment, vlastně kdy tam měl, já nevím teď, jestli to bylo druhý nebo třetí kolo, tak tam přišly údery na spodek, ale jakože dost výrazný a dost za sebou. Vyšel na spodek jako na koule. No. A vlastně Gerd Richter mu nemám za zlý, že to neviděl, nebo jako mám mu to za zlý, protože stál na špatné straně a vlastně neviděl, jak to tam Carlos sází, a vlastně potom si toho všimnul, až když vlastně na tu stranu šel, ale to už byla nějaký, já nevím, sedmý, osmý úder jako na ty gule, takže tam minimálně jako to postavení toho rozhodčího, jestli to má trhat nebo nemá trhat, to už jako je asi na každém rozhodčím. Mohl to možná víckrát, ale možná to Patrikovi jako paradoxně víc sedělo, že to netrhal, takže... Kolikrát to rozpojil? Dvakrát. V té pozdější části zápasu. Že vlastně začal to trhat vlastně až čtvrtý, pátý. Já si myslím, no přesně. No ale ta záhadná část byl ten komentář, kdy Ondra to komentoval s Šarpem, myslím. A šlo okolo Kozma a ptali se, co si o to myslí, a ten řekl, že bylo to po třech kolech. Ve čtvrtém kole a Kozma říkal, že si myslí, že je to 3-0 pro VMOLu vlastně. Tak, a najednou to mysleli všichni u televize. Tak a najednou se takhle přehodili kurzy úplně nesmyslně. Což je jako fakt takový jako divný moment. Nemyslím si, že by to byla až taková konspirace, že by řekli, hele Kozmič, potřebuje nějaký tam nějaký prachy, řekni to asi ne. To ne, tak on už to komentoval stejně jako de facto Novotný, že viděl 2-0 pro Carlose, říkal maximálně 1-1. A tam já jsem se trošku bál o to rozhodnutí, protože když jsem slyšel tenhle komentář, si říkám, tyjo, jen to fakt koukej takhle, tyjo, takže to jako tomu Karlovi daj. Pak jsem říkal, že mu to dát nemůžou, že dají remízu, ale nakonec to dopadlo tak, jak mělo podle mě. Jako, říkal jsem si zaplať pánbu, že se vyjádřil falešnej Honza Novák, Vojta Novák, jeden z bodových rozhodčí toho zápasu, a vlastně popsal to úplně dokonale, tak jak... Vlastně logicky, když si to přečteš, tak to hned pochopíš, vlastně co tam rozhoduje, a že vlastně není o čem. Že vlastně boduje se ten efektivní striking
a Demič, to je, přesto by neměl jet vlak teď v těch nových pravidlech, takže vysvětlil to dobře a říkám, jako kdyby se k němu přidali i další rozhodčí, tak se vlastně předejde různým spekulacím na diskuzích a podobně. I ty rozhodčí schytají jako mnohem méně toho hejtu, ale celkově jako od těch rozhodčích i od Gerta Müllera. Müller byl fotbalista, tyhle vlastně. Gerta Richtera, tak jako zvládnutý od něj v rámci možnosti asi, jo. Tam akorát jsem měl podle mě podívat přímo na tu akci, kde bylo vidět toto, ty údery na ten spodek a bodový rozhodčí tam jako až na to druhý kolo, říkám, jako jestli něco bodovat pro Carlose, tak asi to první. Taky. No já jsem ještě v tom samém článku vlastně vyjádření Ivy Bordáčový, která, že to bylo ostrý, no. Z faninky přešla na bojovnici a nakonec na rozhodčí a jako raketový nástup, že jako během podle mě jednoho roku se dostala do oktagonu a je jako stále se toho týmu. Teď nebyla na bodech, ale byla na, jako zapisovala statistiky za červený doktora Patrika a přečte si to vyjádření, že hezky popisuje, jako, že se už v těch pravidlech jako používá slovo impact místo toho damage, jako, že máš ten vliv, jak moc jako překazíš tomu soupeři tu hru vlastně, jak moc si prosadíš svoje, a říkala, že prostě jako Patrikův striking byl efektivní jako maximálně a na druhou stranu jako Wemlův wrestling byl neefektivní tím způsobem, že prostě se snažil, ale vlastně nic si neprosadil do nějaký jako výraznější pozice nebo nějakého posunu, takže podle mě takový hezký modelový zápas, který přesně jsem rád, že se i Vojta Novák vyjádřil, že ty fanoušci se můžou na tom nachytřit a jako podívat se přesně jako do té mysli i toho rozhodčího, který to přesně to vysvětlili. Myslím, že ta kombinace jako té Evy a toho Vojty je jako, že to je jako zajímavý materiál přesně pro ty fanoušky se na to podívat a i možná pro některý bojovníky, který jako a si i pro mysleli, mě, že jako no, já určitě, jsem byl rapper, říkám, já jsem to měl 49-46, on to viděl 50-45 a když mi popsal, nebo když popsal to první kolo, tak vlastně si říkám, že to prostě dává smysl, to je akorát my vlastně, právě on seděl vlastně ještě hned u toho, takže slyšel vlastně ty rány, které po tom prvním kole nebyly vidět. Takže tak. Jako dobře zhodnoceno a víc takovýchhle hodnocení, když budou nějaký kontroverzní výsledky. No a teď ještě k tomu rohu Carlose teda, že jako Carlos v tom vyjádření řekl, že do pátého kola šel s tím, že vyhrává a vlastně neměl jako potřebu měnit tu taktiku, protože on si myslel, že vyhrává skutečně, takže jako... No, já v první řadě teda jsem neviděl ty momenty mezi kolama, takže nemůžu říct naplno, ale to jsem tak nějak naťukával s Andrem, s tím, že jsem ještě nechtěl řezat do živýho úplně, ale on povídal, že v titulacích to je výjimka, že můžeš mít v rohu 4 lidi, s tím, že na každý normální zápas 3, ale jenom 3 můžou jít do klece mezi kolama. Dva můžou mezi kolama, takže na normální zápas jeden zůstává za klecí a v tituláku můžou až 2 teda být venku, ale můžou být zatím bojovníkem u pletiva. A v tomhle případě jeden z těch Anglánů, já neznám ty jich jména, z London Shoot Fighters, tak ty tam byli a jeden z nich byl zatím pletivem a že on ještě na Carlose mluvil, takže byli kousíček od sebe a nebylo to moc nahlas, ale podle všeho tenhle trenér mu to řekl. Tam byl jeden záběr v televizi, když přesně záběr na Karla, za ním je ten trenér, který na něj mluví, něco doříká, Karla se zhočila. What do you mean? Okay. Že asi blbě slyšel, což v té hale je jasný. No. Ale počkej, jediný, co jsem viděl, byl nějaký výstřižek, podle mě to dali přímo na Octagon Instagram a tam André přesně říkal, že musí víc ťukat kolena a takhle, protože jako v těch pozicích neboduje dostatečně a že musí prostě dávat tečky, takže to je všechno, co já vím z tohohle, takže já si myslím, můžu zjistit do příště víc, ale takhle víc já teď to z místa nedám. Já zpracovával, myslím si, že tyhle ty jako informace přišly spíš z toho jako anglické části rohu, protože i vlastně pod tím Carlosovým vyjádřením přímo jako profil London Shoot Fighters, za kterým jsou, tuším, tam je trenér Paul Ivens a druhej, nevím. No, zase ten má nějaký to arabský jméno. Je takový, s něčím bude mít to a ten se mu jako... Dá se říct, omlouval, že opravdu si myslel, že vyhrává a že bere jako na sebe tu zodpovědnost, že mu měl dát lepší rady, takže asi to jako z té anglické části spíš přišlo a teď je otázka, jako proč si to myslel. No, že hele, ale měl tam v rohu jakuzu? Měl, tak jo. Ale i když si stokrát myslí trenér, že vedeš, tak to ti nemá říkat, že úplně, před posledním kolem. Nebo jako samozřejmě někdy, když víš, že vedeš 4-0, tak se nenech vypnout a jsi v pohodě, že jo, ale
takhle, ty vole, je to viselo ve vzduchu hrozně, že jo? To jako oba dva si museli myslet, jako že? Už jenom při pohledu, když se ptáš jako Patrik, že neměl nic a Carlos byl fakt jako dobitej, no, takže... Ale Carlos to prodal, takže kdyby jako to věděl, tak do toho pátého kola jde přesně jinak, že by se i za cenu nějakého vypnutí, že by to zkusil jinak. A věřím tomu, že když si myslel, že máš jako 4 nebo vyhráváš, tak nebudeš riskovat něco. Prostě šel si do toho samého, co si myslel, že mu vycházelo. Takže jako... Ale to si přece sám, jako když tak znáš... Tak v tom zápase zase, jasně, ale tak... to si ne to. To si jako asi neuvědomíš. Hučí palice. No, až když jsi nastřílený, tak jako nemyslím si, no právě, když jsi nastřílený a víš, že tam jako seš takhle opřenej a neboduješ, no, prostě. A tak on si ten jako styl prosazuje celou kariéru. To zase a bojoval už do starých pravidel. Ano, no. Podle mě v tu chvíli prostě nepřemýšlíš. Ani bych to jako... Podle mě máš, já neříkám jako na něj, ale že sám si jako musíš podle mě uvědomit, že neděláš dostatek pro to vítězství. Když vypadá, nebo když sám musel cítit. On nevidí, jak se vypadá. No. Říkám, musel to cítit. Jako. Jako jo, ale... Jako tohle bych vůbec neházal na něj, protože... Má monarch, bacha. Je to vidět. No, já si vidět. Že od toho tam má ten roh, přesně od toho, aby mu řekl, jako jak to je, a případně aby něco změnil, aby šlapal, a to se evidentně nestalo, takže to je jako nějaký jako kámen úrazu i toho tý prohody, že prostě Carlos si myslel, že vyhrává ten zápas. A asi nevíme, kdo má v tom rohu jako hlavní slovo, jestli je to André nebo... To se nedá říct asi. No, ty dva headcoachové prostě. S tím, že Jakuza taky se nebude bát vzít si slovo. Myslím si, že tam nemají takovou hierarchii a prostě když má někdo co říct, tak... No a ještě bych jenom jako doplnil, že Patrik, že jak lavíroval s tou zraněnou rukou, vlastně to jako oznámil před zápasem, což se tak jako říkalo, jako proč to dělá, tak on nakonec jako řekl, že stejně to Carlos už ví, že ty informace jak jako proudí na té scéně, takže to jako oznámil. A pak tam evidentně ještě vzniklo jako zranění přímo před rozcvičce, že ta rozcvička, co jsem pochopil, byla taková jenom aby jako proběhla, ale nebylo to jako nic velkého, takže tam asi buď se ta ruka prohloubila, nebo tam bylo ještě něco navíc, takže ta taktika se vlastně jako přizpůsobila tomu, když Patrik věděl, že tam boduje a na té kleci se cítil dobře, bránil výborně celý zápas, neměl potřebu jít do středu, kde Carlos může tam nějak jako skočit něco, takže nakonec to jako to pro Patrika, myslím, že když sedlo hezky, že na té kleci se cítil dobře, byl tam schopný trefovat, bránit celou dobu a... Na to něco polož. A to zranění nicméně se... Ale... Monstrózní plakát. To zranění, že oznámí na tom, že teď rozjíždí jako YouTube a vlogy, takže k tomu řekne víc přímo jako ve svém videu, že myslím, že to v blízké době vyjde a dozvíme se ještě nějaký další insight, co se tam vlastně stalo, co ho omezovalo. Já bych ještě chtěl mluvit jako z technické stránky o tom zápase, protože to, co tam Patrik udělal, tak já samozřejmě jsem říkal, že jsem byl skeptický, když jsem to viděl live a říkám si, proč tam nezařadil laterální pohyb, proč prostě nedělá furt kroky do stran, aby si ho měl Carlos problémy zaměřit, protože Attilovi to fungovalo a když proti tobě člověk jde dopředu dozadu jenom, tak je lehčí ho hodit prostě, navíc když máš prostě svůj rozeběh a on ti při něm bude couvat, tak kde asi skončíte u pletiva, že? Takže to jsem si říkal, že trošičku to byla chyba, že jsem myslel, že na tom bude Patrik hodně pracovat. Ale pak teda se ukázalo, že věděl přesně, co dělá, takže tady ten můj argument padá. Ale když mluvíme o tom bránění na pletivu, který je jednou z nejnáročnějších věcí prostě v bojových sportech, protože furt musíš pracovat skoro s plnou silou, že jo? Nemůžeš povolit prostě jet na 50, protože tě urve. Do toho tam musíš ještě sekat ty údery. No, takže furt musíš mít ideálně aspoň jeden underhook, že jo, jeden overhook, v lepším případě chceš mít dva underhooky, protože pak můžeš manipulovat s pozicí, ale Carlos se stejně nepřetočíš. A Patrik tam hodně pracoval s tím, že byl na straně, měl tady underhook a schválně přehrábnul na tu stranu, což normálně se nedoporučuje, protože takhle se chytá Kimura, že jo, v postoji. A když chytáš Kimuru, tak ti frajer v tu chvíli s tebou může trhnout, nemáš dobrý těžiště. Třeba Nganu takhle naházel Cyrila Gána hrozně, že on tam chodil po Kimurách a vždycky letěl vysoko. Ale Patrik vždycky přesně věděl, že chytí Kimuru, dá dva lokty, teď Carlos přechytává, tak se vrátil do té pozice. A takhle byl ochotný to dělat 50krát tam a zpátky a vždycky odhadnul ten moment, kdy se má vrátit do obrany a zase rezignoval na útok, protože nechtěl být namlsaný. A prostě furt jako dělal to, co zrovna musí. Nevím, do jaký míry mu třeba tohle to radil roh, jak moc to drillovali, jak moc to vyplynulo z toho okamžiku. Ale takhle dobrou obranu na zdi jsem dlouho neviděl, navíc proti nejlepšímu wrestlerovi na stěně, co tu máme v České republice. A hlavně celých pět kol a hlavně Patrik vypadal, jako, že si teď odplivnul po těch pěti kolech, jako, že nebyl úplně jako vyždímaný. Že jo, vypadal líp než po zápase s Pirátem. No. No. To rozhodně. No. Takže se ukázalo, že Patrik se adaptoval na tu střední váhu, už teda ví přesně, jak s těma svalama pracovat, aby je dobře okysličil, aby mu nebyly na obtíž, naopak. A furt je skurveně silnej, takže
parádní výkon, který nám hodně dal, co se týče té scény, co se týče trošku té edukace s pravidlama. Že to přineslo prostě jako kompletní balíček emocí. Dodávku. Kompletní dodávku emocí vlastně dneska můžeme díky tomuhle zápasu přinést další emoce dál. No, já jsem právě jako říkal, že jsem jako fakt takovej, říkám nějaký závěr, Never Back Down, jako pětky nebo nějakého filmu, nebo nějakého prostě Karate Kida, takový to, jak tam jdeš proti tomu, na konci toho filmu, proti tomu svýmu rivalovi. Final boss. A přesně, jako nastoupíš, ukázal na něj, ubránil ho v jeho vlastním jakoby, stylu, zničil mu to oko, který vlastně jako koresponduje s tím prvním zápasem, bylo velký téma, že Patrik tam měl ten šťouchanec, takže teď on přišel v oko jako Karlo svým způsobem. Vyhnal úplně z klece, Karlos odešel jako naštvaný, ještě mu skoro předal Attilu nějakým způsobem a takový jako úplně mi to přišlo jako ikonický, všechno se to hezky jako sedlo a fakt dobrý. No a co teď dál? Ale já chtěli byste vidět trojku? Další rok třeba ne. Jako chtěli byste v budoucnu vidět dvojku, jestli trojku? Budou oba dva dominantně vyhrávat, tak jo. Jo, ale je to jedna prostě, jo, trilogie. Jestli budou oba dva šampioni váhu od sebe, tak jo. A teď, no, takže teď Carlos by měl jít s vítězem toho interim tituláku Poppe Klanger. Každý má teď jakoby svůj program už určený, no. No, s kým bude Natilka teda? Hele, půjde své, no, to je... Asi to udělají i tak. A musí to udělat co nejdřív. Navíc je to zápas ryze pro československý publikum, takže tady tím naženou nějaký domácí turnej, který už je teď po skrovnu. A ještě je tu jedno ale, který, a jo, tak bylo to veřejně na Twitteru, tak Poláci vlastně objevili, že Patrikovi končí na konci tohohle roku smlouva s Oktagonem. Takže hned se začalo spekulovat o návratu do KSV, který ještě podpořil vlastně Patrikův manažer Artur Gvoč, který vlastně tam napsal nějakou jako popichující poznámku k tomu, takže můžeme čekat zajímavý konec roku. To ale furt můžou být ty hry, protože no jasně, Patrik může má takovou říct hodnotu víc peněz. Takovou hodnotu i pro Novotňáka jedině a dobře, muset přitlačit. Jedině dobře, kdyby tady vlastně Patrik. To, co nechci říct, se mu nepovedlo vlastně v zahraničí, že nikdy nedosáhnul vlastně, byť byl vždycky jako blízko k nějakému jako velkému úspěchu. Jednou ho i dosáhnul, ale vzali mu to. No. A počkej, co myslíš? No, Vídeň. Titulák. V tom, ten zápas. To nebyl titulák. Titulák? No, ne? Bylo to no contest, tak to nebyl titulák. Okay, sorry. Ale zařízlo. No to 100%, jakože vždycky měl jako v tom zahraničí spíš smůlu a teď konečně si vybudoval podle mě tu pozici, kterou jakoby lehce začíná přebírat Carlosovi a vlastně Patrik je někdo, na kom tady můžeš ještě teďkon dál stavět několik roků. Takže jako Patrik by mohl být jako úzovka jako nový David Kozma, jako co týče Oktagonu, že by jako mohl být vybudovaný, aby taky začínal, jako nikdo ho pořádně neznal a teď je to vlastně velká hvězda a Patrik si zaslouží být hvězda, ale nepřišlo mi, že by jí byl, jako no co týče těch fanoušků. Až když přišel teď, do Oktagonu a teď, přišel, porazil Vémolu, tak se na to dá stavět. Tak teď je tady ten pík vlastně. A já si myslím, samozřejmě, jako Patrik je ten, jako ten bojovník, že vyhledává ty výzvy, ten sportovec, ale já si myslím, že to UFC, viděl bych ho tam rád, ale myslím si, že on i jak vidí třeba z toho Davida, vůbec jakoby to jednání, a už o tom, jak David, tak Patrik o tom mluví xkrát, že jako ti na UFC napíše, jdeš s tím a ber nebo nech bejt a takovýhle věci, že možná jako by i bylo chytřejší. Ještě za tu cenu. Tak, jako chytřejší pro Patrika, fakt tady bejt, brát si třeba ty výzvy, které prostě jako Oktagon neschopný přivést, nebo co týče Bryček a dalších, jako vybudovat nějakých těch a tady prostě působit, obhajovat, mít ty sponzory, zajistit si jako velký gala po Evropě. Zajistit to si není, že se zapíká jenom v České republice teď dneska už, že jo. Zajistit si dobrý život a jako, že nemusí nutně jít do toho UFC, nebo UFC hlavně nedává moc smysl, jako kromě splnění si určitýho snu. Tak. Finančně určitě na tom bude líp teď konc tady. Rozhodně.
Prej, i když vlastně odcházel z KSV, tak Octagon mu nabídnul víc peněz než KSV, takže a teď si vybudoval ještě lepší pozici, takže na konci roku, pokud mu opravdu končí ta smlouva, tak si může říct. Zase do UFC už by šel jako šampion jakoby organizace, takže podmínky by byly lepší než ty standardní. No, ale nějak razantně. Jakože je rozdíl, když jdeš jako Jirka z Ryzenu jako šampion a když jdeš Octagon, aniž bych to chtěl schazovat, tak jako UFC obecně třeba ten... Ono i z Cage Warriors, jako když jdeš, tak nemáš těch standardních, jak jsme se bavili, že 10 se nedává, tak nedávno ve výplatách bylo 10. Tak 10 plus 10 tisíc dolarů, že jo? 10 za základní sazba a pak za výhru. Že máš, jako, umyslím si to, že by musel být jako 20 plus 20. 16 plus 16. Nebo prostě, že to není jako... Maximálně 20 plus 20. Že to není takový jako rozdíl, že by dostal třeba pade plus pade, že jako měl by trošku lepší tu výsadní pozici, ale tu UFC jako takový kolos a je tam ta kvalita tak vysoká, že jako oni prostě oni ti na začátku jako ukážou, že jako si dobrý, ale zase jako, pomaličku. No, takže. Navíc. A hlavně je to, Jirka byl talent, o kterým se mluvilo v souvislosti s Bellatorem, ze všem, s každým prostě. A ta pozice byla jako úplně jediná výhra na body, že jo, zbytek knockouty, nějaký úplně nesmyslný rekord. Ještě jednou už to odmítl a vlastně vydobil si mezi tím lepší pozici. A byl zvyklý zápasy po světě celý. Hmm. Takže to je další Jirková výhoda. Kdyby teď Patrik jako šel UFC debut proti nějakému no-name-ovi ideálně, který by byl strašně dobrý, první zápas za mořem, přidaný stres z UFCčka, to prostě, i když to třeba není tak těžký zápas, jako by si měl obhajbu titulu, nevím, tak vlastně Patrik s tímhle má taky zkušenosti, zapasil to ACB, zapasil to. Jo, ale jakože časový posun na všechno dohromady, pak třeba tě dejte v Apexu v 10 dopoledne a nazdar. Já jsem, že poměrce na výkon prostě pro něj dává teď fakt smysl ten Octagon. Já bych to viděl rád. Ta cesta, přesně, a myslím si, že by tady mohl prostě obhajovat. A dělat dobrý jméno tej MMA, podle mě. Dělat dobrý zápasy, je to přesně takový ten bojovník, který ti to jako i vypromuje tím trošku jiným zase způsobem, prostě on jako hodně na tu sportovní stránku, že odbá a všechno, i se týče nějakých těch protokolů na hubnutí a hodně jako sleduje tyhle ty věci, že taky jako až vědecky to rozebírá. Takže říkám, jako vůbec mi nevadilo, kdyby tady prostě zůstal nějakou dobu a vlastně se z něj stala taková ta velká domácí hvězda, kterou jako už měl být dávno, ale až teď třeba to může přijít. Nicméně jako nemyslím si, že ten zápas se trochu dopadne nebo ne tenhle rok, prostě ten zápas obecně ta odveta jako Vémola Vek ztratila ten jakoby ten hype a i přesto jí chtěli udělat. Teď to, že jako Carlos prohrál, tak ještě tomu příběhu můžeme dodat, jako že prostě prohrál a vrátí se nebo znovu prohraje, takže to je jako to umí. Po porážka Attily, že ho zvedl s Vikrem. Jo, já jsem si úplně vzpomněl na to, jak o tom mluvil Kraus, že jo. Attila prohrál. No, v tom promu, který bylo delší než ten zápas. A oni stejně jako to promu by museli nastartovat znovu, protože ten zápas fakt jako ztratil tu šťávu, mi přijde trošičku nebo i pro mě, co vnímám tu komunitu, že to není. Já bych velký. Rád teďkon viděl vlastně Carlose s vítězem Popek Lange a Attilu taky s někým, aby si to potom dali o ten titul. No. Ale to se bohužel nestane. Attila už jde přesně po tom manifajtu, já to úplně chápu. Attila nepotřebuje zápasy, tohle je ten zápas, který on na jednu stranu si myslím, že se na Carlose věří, protože už jednou porazil, je to velký zápas, vydělá hezký peníze, ale Attila, jak už to říká, on nepotřebuje nikomu nic dokazovat, on nepotřebuje zápasy s nějakýma kontendrama, aby si vysloužil pozici, prostě on si dá ten zápas Vémolou, pro něj ideálně jako vyhraje a odejde, prostě odejde za svitu slunce v Cabriu a přesně a spokojený. Jo. A vlastně jako trošku ještě jako zase upgrade tu svou kariéru, kterou nastartoval vlastně ten zápas s Vémolou, tak se to zase poskočí zpátky, vydělá hezký peníze a skončí a může si třeba boxovat ve Fight Night Challenge dalších několik let nějaký zápasy a úplně v klidu. Takže se nemyslím si, že ten zápas s Patrikem dopadne, ale uvidíme, hele, zase třeba Carlos prostě třeba o všem rozhodují peníze. Může prohrát nebo se stane cokoliv jiného, takže je hezký, že tam vznikla nějaký paralelní příběh, který je třeba reálný z nějakých okolností a třeba ho dostaneme, třeba ne. Yep. Ale každopádně jako velká kapitola napsaná a jako fakt jako silný moment, celý ten turnaj a ten zápas úplně všechno tak jako, myslím, že to bude paměti hodný hodně. OK, Octagon hotovej? Yes. Ne, počkej, ještě bylo UFC. Ještě bylo. To nevadí. No, Octagon má přestávku. Tak jo. Máme probraný Octagon a vítejte u reklamní pauzy. Standardní. Poděkuju podporovatelům na Hero Hero, kde teda jeden ubyl, je vás 35 teďko. Každopádně herohero.co/fairplayfinker, odkaz je pod podcastem pod videem. Není tam nic navíc, Hero Hero je u nás čistě o tom, že fandíte tomu projektu, že nás posloucháte a chcete nás podpořit. Částka je nastavená na 7 Eček, jestli máte chuť do toho, budeme rádi, hoďte to tam.
Hlasujte v anketě podcastroku.cz a do hlasování zadejte Fairplay Finker. Tak se jmenuje podcast, pod kterým je i breakdown, který zrovna posloucháte. Podcastroku.cz a hlasovat pro Fairplay Finker. Mrkněte se na fptshop.cz, na čapky, kterou já dneska nemám, ale radím s Honzou, si je vzali. Ještě tam nějaký jsou a akorát se připravuje nová edice kávy, kterou vám brzy ukážeme. Je to kávova? Kávova. Co to je kávova? Kávova. Kávova. To je typole, marketingový genius. Napsaný to nevypadá hezky, ale. Karlova. To už jsme tady probrali teďko, no, ale. Tak Karlovo oči vypadaly jak zrnka kávy, že jo? Jsem viděl tu úpravu nějakou. Těch memeček vzniklo jako marketra. Karel Nekryl. Karel Nekryl je za mě asi největší strop, no. Dále díky Monstru, akorát než jsme začali, tak jste stavil Peťa dovést další zásoby, takže plný jsme v pohodě, kufr. Plný kufr. Takže dneska piju Monarcha a... A jsi agresivnější, viď? No, poslední, co připomenu, jsou spolupráce choktopus.tv, promokód homolák15 a goldnutrition.cz, promokód homolák10. By the way, akorát dojídám jejich proteiňák, pea protein, čokoládový, je výborný. No nic, máme tam ještě něco. Ten náš projekt s Ego Combat vlastně tenhle týden uzavíráme a příští týden nejspíš buď tady v breakdownu a nebo u nás na stránkách se dozvíte další podrobnosti. Takže tak. Já připomenu ještě trička breakdown, Honza ho má na sobě. Tyhle ty libový trika můžete koupit na pitbull.shop.cz a prostě budete krásný, když je budete nosit. A já na to rovnou navážu. A začal jsem teď dělat nějaký ty, jak jsem říká, Reels. Tak, dávám je na Instagram, dávám je i jo, na YouTube. Shorts, jsou to shorts, vlastně na YouTube. YouTube Shorts, tak. A mrkněte na to, když to zazdílíte, tak tomu hodně píchnete. Jo, to jedno vám zazdílí Jirka, to samozřejmě vyskočilo jako kráva, to je jasný, ale když vás to nazdílí 60 běžných lidí, jako jsme my, tak to možná udělá promluvit jako jeden Jirka. Takže zazdílejte, co uvidíte, budeme za to rádi. Děkujeme. Asi jo. UFC Fight Night, Mackenzie Dern versus Angela Hill, která by už neměla být v main eventu. Takže ta karta, vezmeme ji asi nějak plus minus od spodu, ale bude to v rychlosti určitě. Padlo tam hodně pěkných ukončení na tom. To se musí nechat, no, to bylo dobrý. Tak já si to v rychlosti ještě najdu. To vzít hned od druhého zápasu. Natália Silva, bývalá přemožitelka Terezy Bledý, tak ukončila zápas v půlce prvního kola s Viktorií Leonardo. Viděli jste tu hubu otevřenou? No, jsem to posílal do skupiny, ne? No jenom já to viděl u Dejny, no. Okay. Parádní to bylo. Jako výborný, no. Koukal jsi na to? Nekoukej. Hele, jako... Viděl jsi u mě dobrý, jak tam hrály ty skořápky? Hrál tam Bolek Polívka a takhle? Tak tohle ne? Bylo u mě špatný. No, tam frajer jednou rybařil a zase do huby ten háček, že jako přeplave někam do půlky a nahodí to a přišel tam ten druhý a ty tady nejsi, bere ti. Zrol ho. Fish hook, že se tomu říká vlastně, že to nesmí dělat, že nesmíš dát prst do držky někomu v MMA, protože děláš fish hook. No, ale teda Natália Silva vyhrála po 3 minutách ty high kicky, jaký tam lítají. Ta závěrečná sekvence. Teda. Vlastně ještě dala knockdown tím háčkem a pak to bylo takový standing TKO, ne? Ona tam pak spadla, ukončilo se tam. Mm-hmm. Každopádně dobrý výkon ta Natália Silva. No. To jo, no, teď má 2 highlightovky po sobě. No, potom Chase Hooper, my jsme tady nezmínili, že debituje v lehký váze, šel proti Nicku Fioremu a vyhrál na body. S tím, že Chase Hooper, baby Askren, to má takový nahoru dolů, hodně se od něj čekalo, pak párkrát prohrál, ale teď se zase... A furt je mladý, takže furt může jenom růst. Uh-huh. Rodrigo Nascimento porazil Ilir Latifi na split decision, to jsem bohužel neviděl ten zápas. Ani já ne. Gilbert Urbina vyhrál na front kick na tělo proti Orionu Koskemu. Jo, pak Karolina Kovalkiewicz porazila tu Vanessu Demopoulos taky na body, takže Kovalkiewicz se nějak zase vrací postupně. Co celkem dominantně, takže
dala zapomenout na tu sérii těch porážek a teď už má druhý vítěz. Třetí dokonce. Třetí. Herik a pak Juarez a teďka Demopolis. No dokonce. Tak pojď mi pro titul. Určitě bych jí klidně chtěl vidět ještě jednou, aby se dostala k titulový šanci. Tak ten zápas s Janou byl tenkrát, jakože se na něj se bude vzpomínat v dobrém určitě. Jako jo, ale třeba kdyby šla teď znova z Rose, tak bych jí už šance prostě nedával. No. Sandráš. Furt mi přijde, že je tam prostě třeba 4-5 frajerek, co jsou lepší než Kovalkevič. O váhu vejš už. Jo, ok, ale zde bych se jim mohl. No. A my, prostě myslím si, že ta Kovalkevič vždycky třeba bude 1-2 zápasy od titul. Už to nebude nic moc. Potom Vyacheslav Borshev, takzvaný, počkej, jak si říká, Sláva. Sláva. Někdo mu říká, jsem koukal na Twitteru v komentářích, Sláva Klaus. Jo, okay. Jo, Sláva Klaus podle mě, no, říkali dokonce, přes dívku. No a ten, to je docela zabiják, on má hodně provařený už levej hák, ne, takže musí vymýšlet, jak to nějak zkombinovat, protože jednou vyhrál na spodek. A myslím, že i tím levým hákem tradičně už urval hlavu někomu takhle. A teď vyhrál po sekvenci, kdy právě dal ten hák a zatím dal úplně šílenou zadní. A domlátil toho soupeře na zemi. S tím, že 10 sekund do konce prvního kola byl knockdown, ale už to tak nějak dojeli. Že ho nestihl dokončit a ve druhém už teda na to ne. Už v polovině kola. A potom, jak jsme říkali o Michael Johnsonovi, že je schopný vyhrát i prohrát, jak to dopadlo ta mince? Že vyhraje? Já myslím, že jo. Já si to nepamatuju. Nevím, tak spíš Johnson to nevěděl, že to tak dopadlo. Protože on má tak rychlý ruce. Ale zároveň to vždycky nějak tak projebe, no. A teď to bylo teď úplně zapadl jak přímo do penálku. A to bylo jak přes kopírák s tím Emmetem. Jo, viděl úplně jsem nějaký sestřih těch dvou, dvou ukončení a úplně stejně zapadl do té rakve, no. Fakt šílený. Jako ještě jak tam ten Ferreira skočil a jak ho podepřel, tyhle. Přísný, no. No a 21-19 má teď Michael Johnson už rekord. Což je hodně přísný. Podepsal zrovna před tímhletím zápasem novou smlouvu na dalších 6, myslím to. Takže jde potom, aby to vyrovnal tu sérii 21-21. No, a jako Diego Ferreira, no, nebyl to tak přesvědčivý výkon do té doby. Hmm. A to je vždycky, asi u Michael Johnson řekneš, jo, tak dobře to boduje, hezky to vyťukává, je rychlej, a pak dostane granát. A nebo pak dostane submisi. Ale ukončovaný bývá často a tady tohle se tomu trošku přidal na tachometru. Trošku víc. Tak to byl ten Buckley s Fialiem. No, to bylo taky dobrý. Ten Fialio prostě jde napřed se Salikovem, o kterém ví, že má fakt dobrý otočky, dostane otočku. Ví, že jde s Buckleym, který má fakt dobrý zadní high kick a dostane zadní high kick. To je trošku smutný, protože Fialio, když začal v UFC, tak jsme mu fakt fandili, viď, a byl dobře rozjetej. Ale teď dvakrát takhle ukončený. Na Buckley. Nevím, přijde mi, že Buckley prostě, když se mu daří, tak je šikovnej, ale když si nemůže rozjíždět to svoje, tak to není zas tak dobrý zápasník. Takže tady teď párkrát jako přes... Hlavně myslím, že mu sedl ten welter, že přešel ze střední váhy, to byl debit, kde vlastně padl, myslím, že s lidma, který ho vzali relativně snadno na zem a tam no, to kontrolovali. No a z karty jsem ho vzal čert. Karty jsem vzal taky na zem. No, ale teda tady to bylo jo, ve druhém kole. Yes. Lupita Goninez versus Emily Ducott? Ducott? To jsme asi nikdo neviděli, co? No. Goninez na body. A potom Anthony Hernandez versus Edmund Shahbazyan. To skončilo až ve třetím kole. A Shahbazyan je tak strašně talentovaný bojovník, který ale jakmile nevyhraje v prvním kole, tak už nevyhraje vůbec. Nebo jako, ne, fakt to takhle bejvá, že ze začátku fakt vidíš, že je lepší než ten soupeř, techničtější, krásně to vyťukává, všechno trefuje, hezky dopadají jeby, rozkopává ty soupeře, drží vzdálenost, ale pak ztratí ten první dech a vidíš, že už to začínají přebírat ty dříči proti němu. No, takže ten Anthony Hernandez, ten tam třeba 7x skočil gilotinu. To už bylo takový k konci, že si říkáš, neblbni, vole, tak máš to ve svých rukou, tak jako chápu, že to tvá nejlepší technika, ale dneska to nesedne. A furt to zkoušel,
dokonce tam jednou přechytil na Anakondu, už to vypadalo, že to bude konec, ale Edman furt jakž takž vzdoroval, akorát mu docházela šťáva a ve třetím kole dostal do mláce, no, takže Anthony Hernandez upravil na 11-2 a předvedl asi životní výkon. S tím Rodolfem samozřejmě to bylo dobrý, ale tady to bylo takový celiství, tři kola fakt jel hezky. A teď si řekl o nějaký lepší soupeře. S tím, že Edmund jsme mysleli, že je fakt dobrý, ale čtvrtá porážka v UFC teď. Ano. Jo, jo, děkuju, děkuju. Přejdeme na hlavní zápas. Mackenzie Dern. Angela Hill. Mackenzie Dern, taková Ronda Rousey, ty vole, Vyšová. Ty vole, mě překvapila v postoji tentokrát teda. Tam měla to super kolínko. To kolo, no. A potom tam do toho dala i kombinace, takže... Jo, celkově trefovala pěkně, ale měla tam přesně, vždycky když trefila, tak to šla svázat a šla přesně udělat ten hod na Rondu. Jenže u Rondy to vždycky skončilo tak, že vyrazila těm soupeřkám dech a dobila je, nebo jim dala armbar a Mackenzie Dern, tam to skončilo vždycky tak, že dopadly a hned byla přetočená. A nedokázala to ukončit, těch pět kol, i když měla Co je? Já se na něj nemůžu koukat. To chápu. Dej tvé minutu už. Jak jste řekli, to kolínko, já jsem viděl nějaký úplně z fejmu záběr, jak týpek skáče na skočený koleno, on se nadává džep a trefuje ho přímo do rozkroku u toho. Až takový jako nepovedený, jako na skočený kolínko, takže skočí dvěma kolenama skoro a ono tam prostě přímo trefí, tak to je jenom bokem, to byl výborný, jaký turnaj. To jsi mohl pustit hned, ty vole, já nemusel se stají jako minutu to rápit. Já myslím, že to vydržím, že to je píčovina. Promiň. Odpuštěno, jo, ale nějak nevím, co jsem říkal. To je jedno, ale Mackenzie Dern získala třetí bílej proužek na černém pásu. Okay. Je to tak? Jo, jo, tam už jsou proužky no. A já nevím, jestli druhý nebo třetí teď. Teda, takže to jsem neposlechal. Neuvědomuji si, ale... Když máš víc než jeden, tak už je to fakt úctyhodný. Většinou už ten black belt je docela vysoký level, co si budem. No a Angela Hill už ji nechceme vidět v hlavním zápase nikdy, no. Už možná ani na hlavní kartě. Ne, to zase je moc přísný, ale... Aha. Ale Dern byla, myslím si, že dokonce v prvním kole fakt měla čistý armbar, nebo jako Hill vždycky si tu svou ruku takhle zmáčkla mezi stehna, aby nešla vytáhnout. Ale pak, když už to Dern chytala, tak skončilo kolo přesně, no. Že tam to bylo hodně těsný. A pak jsem si říkal, jakože jestli se o tobě říká, že jsi nejlepší ženská zemařka jako vůbec v MMA, tak z tady těch pozic prostě to měl skončit ten zápas. A samozřejmě si můžeš říkat, jo, je to prostě náročnější v hlavním zápase UFC, a nebyl její první. A jestliže dostala třetí proužek na černém pásu, nevím, no. Tady to mi přišlo, že Angela Hill... Myslím, že byla ukončená horšíma zemařkama na zemi. I když teda většinou, teď koukám, že prohrává na body. Na body má právě. Ale třeba jako když jí Randa Marcos dala armbar v prvním kole. To ještě nebyla tak dobrá. Dern? No, ne, Hill. Nebo je Hill něco jako Jungwirth, no, prostě nejde ukončit. Přesně. Takový černý Jungwirth. Dobrý, on to může říkat, on je tučňák, ty jsou černobílí. Ale ne, tak nic. Co na tom bylo, tak Hill je... Hele, je rok 2023, to není ta první věc, který si všimneš u člověka, jakou má barvu. Ne, to je dítě, jo? No a nesmíš to říct. Ne, tak kde to žijem zase? Mě to bylo v souvislosti s tím Jungwirthem, že tam je to jako ještě vtipnější. Jak to? Tak má nějaký ty kérky předělaný, tak... Jo, takhle, no jo, no jo. A tak zase jako má černý hrudník díky tomu, viď? No tak jdeme od tohohle tématu. Představil si Mafrem Christiana. No, takže... To bylo UFC. To byla Fight Night, která nebyla vůbec špatná nakonec. Další turnaj až za ob víkend, tam je ten Kajkara Franz Albazim a David je až na té další kartě, nebo teď konuš? David je za dva týdny, myslím, no, týden na 2, 8, před Terezou Bledou. No. 9 ve Vancouveru, nebo v Salt Lake, tyhle, kde to je? V Salt Lake City je BMF titul, ne, oznámený teď. Ne, jo, je. No, tak ve Vancouveru je to, ne? Jo, David Ashton. Takže potom. To je Nuneska proti Aldáně. Jo, takže UFC žádné nemáme před sebou. A... No, ono je tam Road to UFC, kde Luke Kai, teď konc 27. No, kde to je? Na Fight Passu.
Jo, ale v tom čínském performance institutu, no. A ten jeho soupeř, viděl jsem nějaký video, vypadá takový nějaký, jako, jak bych to řekl, jak, takový jakuzák, jakože blondětej nakrát, takový, jako, taková žiletka, že už jenom ho vidíš a jde z něj respekt, nekoukal jsem teda na, na bilanci. Kaiven ale... Lee, 10-5 to má a samý ukončení, jako když vyhraje, tak má tady dvě vítězství na body a jinak zbytek ukončení z těch 10 vítězství, no to, takže... To bude zajímavý. Jest, takže tohle to pokryjeme. Já jsem samozřejmě zase si vyslech, když jsem nedávno psal, že by mohla... Jak jsem to napsal? Napsal jsem, že by Česká republika mohla mít dalšího zástupce nebo něco takového. A zase samozřejmě jsem jako zase sklidil za to hejt, a že to není Čech. Jako, samozřejmě jako Lukaj není Čech, ale má českou manželku a jako tuším, že je jediný, kdo mluvil v UFC oktagonu česky. Mm-hmm. Že ani jako naši nemluvili česky a on, když byl na tom roadu, tak tam děkoval česky, nevím, si Vyváželovi nebo někomu. No. Takže samozřejmě to není Čech, ale jako tu Českou republiku prosazuje. A měl snad i českou vlajku tam, ne? S i to je možný, jo. Je to... Teď si nejsem jistý, já myslím, že tam měl obě vlajky, takže... Takže mě vždycky dostává do kolen ty listy, jakože není to Čech, prostě jako pokud se dostane do UFC, tak tam bude reprezentovat i Českou republiku, protože prostě v té Praze je, má tu českou manželku a tlačí to dopředu, stejně jako Mach tlačil vždycky Prahu, tak prostě se o tom bude mluvit, takže jako můžeme mít českýho zástupce v UFC případně. A buďme za to spíš jedině rádi, tyhle, že někdo chce tyhle, jako takhle reprezentovat to Česko. Tyhle, takže... A že to fakt jako tlačí dopředu. Ještě když jsme u tohohle tématu, u těch naturalizovaných cizincích, tak Dan Vinny, přemožitel Dana Škvora, že ho z Liberce, tak začal tady trénovat u nás. Teď. Super. Takže... A že je v Praze. No on teď je jo, myslím, nějaký, že jo. No, něco takového, že když žil v Anglii, tak tam nebyly nabídky na zápasy a teď, když se odstěhoval, tak je nějaká nabídka, takže trošku jako naštvaný, že to blbě vyšlo. Ale oni snad se potkali v Abu Dhabi a teď žijou v Praze, něco takového. No. On říkal, že se přestěhoval do České republiky a Octagon jde do Manchesteru, tak to byl takový jako, ale jako nějaký vtípek. Myslím, že tam třeba bude i. To bych řekl asi. No. A ty dobrá posila týmu, podle mě. Jako komplexní, hodně zkušený frajer. No, jakože netvrdím, že to nějak nás vytrhne, nebo že třeba nudně bude hned reprezentovat Reinders hrdě, že jo, ale myslím, že má skoro 10 let black belt, takže to tady nikdo takovej není, že? André, Kuba Tichota, teď vlastně od minulého týdne má co mají hnědej. A black belta tady myslím nemáme, no, v týmu ani. Takže... Tak ono, kolik je českých black beltů, že? Už docela dost. Jo, už jako několik Robert desítek. Robert už nedrénuje tady? Robert, ten ne, ten má svoji Bulletproof akademii na Karlíně. Ale bude to nějak do 50, no. Jo, to asi jo. Možná a ono do 30, máš i třeba pár Brazilců, co žije v České republice, ale jak už je teď hodně akademií po České republice, co ty black belty mají, tak samozřejmě i víc lidí se povyšuje, že jo. A dřív si myslím, že když jsi byl modrý pás, tak jsi věděl, že jsi byl fakt strašně dobrý a teď ho dávají za účast někde, no prostě. Takže to jde takhle nahoru, že to nemusí být nutně ten rank jako odpovídající, ale když máš fialový pás, tak už víš, že je to fakt jako nabitý borec. A těch černých tady je hodně. Já jsem vlastně, když jsem začal trénovat nějak bojový sporty před 8 rokama, tak ten trenér vedl Bittner, takzvaný Bitbull, a to byl tehdy jediný Čech s černým pásem v jiu-jitsu. Mm-hmm. Brazilském jiu-jitsu. Pokračujeme. Yes. Co nás čeká teda? No nic. Novinky. Bych spíš řekl. Tak jo. Tak já... UFC oznámilo přehnanou kartu a... Já bych ještě jako dal komplexně ten příběh, protože ono podle mě to je... Že to souvisí s tím velkým oznámením, no, že já si myslím, jo, že, okay, tak jo. Že jo, tak protože jsme vlastně naznačovali, že jo, že Nagano. Přesně se dozvíme, kam míří Francis Ngannou a vlastně ten den se to oznámilo, vyšlo s ním PFL, teda míří do PFL. Během toho dne jsme dostali i bližší informace, kdy Francis si vlastně jako prosadil to, co tak jako chtěl, takže má údajně garantovaný plat... 7-ciferný, 6-ciferný, prostě miliony dolarů. Prosadil si, že soupeř dostane 1 až 2 miliony za ten zápas, takže i soupeř jako pro ní to bude money fight, nedostane, protože tam přijede nějaký jako pitlík. 2 až 3 miliony. Ale každý říká něco jiného, viděl jsem. Já jsem viděl, že 2. Přímo z Bloody Elbow. Protože milion ti nedává smysl, jakoby v tom kontextu sezóny. Ale někdo z Bloody Elbow komentoval přímo někdo z vedení PFL, neřekl milion, Francis řekl, že 2 miliony a pak se objevily informace 2 až 3, takže ale prostě je to 1 až 3 miliony za zápas s Francisem, což jako už je zajímavý a viděl jsem spoustu reakcí, že... Když tak můžu. No, přesně takhle to se ozvalo x lidí, že jako za to tam půjdou klidně. No.
plus je to jenom čistě MMA exkluzivní smlouva na 2-3 zápasy, takže box si může řešit úplně bokem, což taky chtěl. Další zápas by měl být až někdy příští rok, protože tu asi jako Francis furt doufá v nějaký box, myslím letos. Zároveň je Francis jakoby takový jako zástupce bojovníků, co se týče vedení PFL, když to tak řeknu, jako že tam bude hájit ty zájmy bojovníků. Má místo v představenstvu a plus má Afriku nějak slíbenou, že bude jako předseda PFL Afrika. No. Tak, takže taky a plus má ještě povolený sponzory, nevím jaký formě, jestli plachta, trenky nebo cokoliv, ale může mít vlastní sponzory. Plus je ještě součástí té super fight divize, nebo jak to nazvat. Tam, kde má být Jake Paul. Kde je Jake Paul a tam se mluví o tom, že 50% z příjmu těch turnajů jde přímo bojovníkům, takže takový jako obrovský kompletní balíček. Francis nakonec vlastně získal vlastně všechno, co chtěl, možná i víc, než chtěl. Už myslím, že jen ty PFL Afrika je jako obrovská věc, že může být ta hlavní tvář a ta Afrika je takový jako území nedobytý zatím žádnou organizací, bo je tam to EFC. No to je jejich místní organizace. No jasně, ale odkud třeba vzešel jako Dricus du Plessis. Tak, ale že jako jinak světové organizace jako o tom mluví, UFC o tom mluví dlouho, když ještě byly, že jo, vlastně ty tři králové, se mluvilo jako Francis, Kamaru a Adesanya, takže by se nabízelo nějaký turnaj v Africe, nedošlo na to, takže si myslím, že PFL by tam mohlo udělat nějakou díru do světa relativně. Třeba vtipný říct o Africe, že to nedobytý území, ale... Tak, no, je, myslím z pohledu jako MMA. Už zase. No, ale v kontextu tohohle z toho jako obrovského oznámení, který že ho vyšlo a hýbalo scénou, tak strýček Dana řekl, že bude mít svoje oznámení a můžeš říct, co nás čeká. Jenom než zase odejdeme a dostaneš se k tomu, tak jak hodnotíte ten deal? No... Francis vyhrál. Vyhrál a... Vyhrál nad kým? Nad osudem, nad vším. Prostě má, co chtěl. A... Ale z pohledu jako... Dobře, z pohledu Francise jasný vítěz. Z pohledu PFL. Blbost. Jo, zapíkali se a jako otázka je, jestli mají fakt nekonečný fond peněz. Proto jdou do té Afriky na ty zlatý dole tam možná. Teď to říkal Dana, odkud mají peníze a kdo jim je dal, nebo respektive. Krvavý peníze. Jsou to peníze ze Středního východu, takže, což je jasný. Dostali prej 283 milionů PFL s tím, že chtějí kupovat ten Bellator. To jsme vlastně neřekli, to je pravda. Takže to může být taky určitý, jako neříkám, že velký game changer, ale jako přece jenom byla to, pokud by se jim tohle podařilo, tady ta transakce, tak už jako můžou lehce ohrožovat. Nebo ohrožovat. Kdyby třeba zainvestovali do toho, že nebudou mít půlhodinový prodlevy mezi zápasama, víc spíš. Kdyby třeba se zkusili zaměřit na to, měli lepší gala večery, než že si koupí všechno, ty vole, co jde. Nevím, vždycky, když jsem tomu dal šanci a koukal na to, tak to bylo utrpení z té technické stránky. Že jako zápasy super, ale všechno... PFL nebo Bellator? No, PFLko. Mi právě přijde jako v pohodě. Za mě taky dobrý, jako jo, to ale když si ho pustíte třeba druhý den a můžete si posouvat, že jo? To je super, že si pustíš peštu, vole, pak to posuneš na další zápas, ale když tam máš ty prodlevy, skončí zápas, i třeba na finish a 5 minut tam čekají, než to vyhlásej. Proč, pro boha? A nebo když to má nějaký důvod, proč to neděje všude takhle, nebo čím to prostě je. Přijde mi, že tam mají co zlepšovat, že ještě nechci říkat, že nejsou zažitý, když předtím byli WSOF a fungují hrozně dlouho, ale přijde mi tam některé věci amatérský. A pak když máš věci amatérský a dáváš tam takový miliony, no zase tak z WSOF tam dneska nikdo není, že jo? Jako z těch... Co to? Ty koupili vlastně, úplně nová firma koupila akorát tu licenci jejich, takže a bojovník. A budí to ve mně takový amatérský dojem, že do toho dávají úplně ty vole nepředstavitelné peníze, ale ty základní chyby tam jsou úplně stejný pořád. Ale musím teda nechat, že startovku mají dobrou a pokud koupí Bellator, tak jako budou vysoko. A nikdy si nevyberu PFL turnoj oproti UFC, prostě, nikdy. Ty asi ne, ale jako jestli ta Afrika, jestli mají takovýhle prachy, tak by byli schopni rozeběhnout a to je jako ohromný trh, že? Takže pak by to možná... neprobádaný zatím. Pak by to možná jako dávalo smysl. Tak snad ale zatím tam UNESCO, vole, dá pay-per-view kódy, nebo nevím, vole. Já nevím, kolik jako zemí v Africe má reálně nějaký trh, který by tě vytrhnul. Že když tam jako... A tak tam jsou jako potenciálně hodně bohatý lidi, ale máš tam i chudobu jako velkou. Okay, jo, tam to ale... bude takový, že 5% obyvatel má všechny prachy toho kontinentu. A myslím si, že jako velký hlavní města budou prostě stejný jako velké město všude na světě téměř. A hlavně jsou to velký město. No. Já si spíš myslím, že i o ten fond, jakože tam může být takovýhle Francisů,
jako třeba desítky, jako nechci to přehánět, ale že se tam, není to o tom, jako že tam budeš mít tu kupní sílu tam, ale že spíš vytáhneš ty hvězdy, které prodáš pak světu a stejně jako třeba v Číně, ten obrovský jako lidský fond, který se zatím úplně jako nevyužívá v tom MMA, tak myslím, že v té Africe přesně tyhle ty lidi, kteří jako straglují celý život a jsou tím jako zocelený, tak to MMA ještě jsou geneticky obdařený. Další věc, tak. Takže to je spíš jako investice, myslím, že do toho jako do té sestavy, než jako, že by to byl nějaký jako zajímavý trh, co se týče jako peněz. Ale jako je to asi všechno se všem. Ještě něco k tomu máme? No, a jinak jako PFL prostě přesně jako můžeme si říkat o Dejnovi, že to je prostě jako takový zralok nelítostný, ale přesně jako nedává smysl, aby si prostě Francis není ta hvězda jako obrovská. Samozřejmě ho ceníme, je to výborný bojovník, ale ta superstar, jako ta star power je tam. A aby jako to dosahovalo zápasu McGregor, Mayweather, to prostě ne, vůbec. Ale je to ten zápasník, který musí mít proti sobě velký jméno, aby udělal mega fight. Ne, že ho udělá jenom sám o sobě. A komu jako v PFL, jako s kým tam bude bojovat? Jako prostě pro Francis je to úplně win-win, on bude mít relativně jako soupeře třeba jako z druhé kategorie, prostě není to UFC kaliber, neříkám, že to jsou pytle, ale přece jenom... Sherman. Kdyby mu, vole, podepsali Shermana. A k tomu bych ten milion nebo tři přál teda zrovna, ale... Ne, podle mě jako tam dosadí nějakýho veterána bývalýho z UFC, jako Verdum nebo něco jako jídleho, že? O, to nabízí se to třeba, jo, je to možný. Ale prostě jako vlastně ty všechny ESA drží Francis a PFL sice má velký jméno, ale jako jaký oni z toho budou mít profit, krom toho, že mají dobrý, má hezký jméno. A hlavně v boxu ho teď všichni odmítají, takže Bůh ví, jestli on si přijde na ten svůj vytoužený money fight, že teď ho odmítnul Anthony Joshua, Fury s ním hraje různý hry cikánský, jak se říká. Že a tak Fury ten už se teď špičkuje s Jerem Jonesem, že jo? A s Joe Roganem, že jo? A jako... Říkal, že vlastně jediný konkrétní jednání probíhá vlastně s Wilderem a tam je vlastně, tam už se baví o tom, že by byl teda jeden zápas v boxu a jeden zápas v MMA. Ježiši, tak když Wildera bolely nohy z nástupu, ty vole, tak co po low kicku od Nagana. No tak nesmí si brát brnění, že jo. To spíš dopadne, se domluví, dopadne zápas boxu a najednou se něco stane a Wilder nebude schopný nastoupit do MMA zápasu. Hmm. Oh, hele, škoda, ideálně, sorry. Když prohraje v tom boxu, že jo. Tak... Ježiši, no, co teď? No, ale ještě teda, když jsi říkal toho Joshu, tak přímo Eddie Hearn, ten, který ho zastupuje a vlastně jako je to takový největší promoter evropský v boxu, tak ten říkal, že Ngannou v boxu pro ty největší hvězdy není to jméno, který by jinak vytrhlo, že jako my to tady vnímáme, že je to nějaká hvězda, ale v boxerském světě tomu tak není, takže třeba taky Joshua nepůjde s Ngannouem kvůli prestiži. Protože tam udělá vlastně to jméno ten Joshua, že? Ne Francis. A říkali, že ty zápasy Ngannoua na 95% prostě budou někde v Abu Dhabi nebo takhle a tam se úplně nehrnou, i když teda Joshua podle mě s Usykem tam zápasil, ne? No a budou tam zápasit na konci roku. Tam no, jako... takže to je zase dvojí metr, ale říkali, že to odkud by přišly ty prachy za ten zápas, že by to bylo nějaký takový pochybný a že úplně do toho se jim nechce, takže otázka, co za tím vším je, ale Ngannou prostě je hvězda v MMA a jak říkal Pavel, ne taková, co by udělala úplně miliony a miliony pay-per-view, ale v boxu vůbec není hvězda. Hlavně úplně chápu Dana Whitea, že jako ho poslal do prdele, protože Francis nemá na to si říkat jako nejstrašnější muž planety. Porazil sice Miočiče, ale potom jako jedna obhajoba. Jako mi to přijde jako hrozně málo na to si teďkon říct o nějaký money fight, dělat ze sebe Bůh ví jakou hvězdu, Bůh ví co po UFC chtěl. Že je to jako hrozně málo ještě, jako když si vzpomeneme na ty zápasy jako s Derrickem Lewisem a no, jasně, tak jako prostě ta jeho hvězdnost už jenom v tom UFC bude druhořada, nebude mezi, no, jasně, nebude víc než prostě Jones, Conor, a hlavně zápasí poslední tři roky jednou za rok. Jednou za rok. To je další věc. No. To je... No, ale nicméně, jestli k tomu dostaneme, tak Dana, protože asi nechtěl, aby to zase tak rezonovalo tím světem tak dlouho, tak přišel vytáhl vlastní eso z rukávu a vysypal nám kartu. Celou hlavní kartu velkého turnaje. Plus dva prelims. A všechno no, super okay. Téma. S tím, že no, Jorge Masvidal, BMF, no, baddest motherfucker, ukončil kariéru. Určitě se vrátí, ale to je druhořadý, ale jeho titul
titul, prostě je teď uvolněný a utkají se o něj v odvetě Justin Gaethje a Dustin Poirier, který se spolu utkali ve druhém, no, ve třetím zápase Gaethjeho v UFC. Byla to Gaethjeho druhá porážka po Eddie Alvarezovi, tady to bylo hned druhý. A víme, že Dustin Poirier i Gaethje se ucházel několikrát o pravý titul, tak jim teď dali tady ten jako šidítko. Ale musíme uznat, že oba dva, ať to vyhraje kdo chce, tak si zaslouží BMF tyhle status, protože tyhle ty nám dávají tak dobrý zápasy dlouhodobě. Pak tam je teda Alex Pereira, bohužel ne proti Dominiku Reyesovi, ale proti Blachovičovi, a prodlužuje se ta série toho, že chce být ve všem lepší než Adesanya, protože víme, že vypnul Adesanyu, ale pak mu ukázal, já dokážu být vypnutý líp než ty. A teď jde porazit toho jediného člověka, jiného, který si ho porazil v MMA, takže tady toho může vystřelit hned do titulových nějak, no, do titulového obrázku. A nečekal jsem teda Janka, že dají Pereirovi na ten start. Takový je asi výborný krok, protože přesně tam jakoby podpoříš, že ten příběh s tím Adesanyou furt, že pokud porazí Janka, tak prostě Pereira řekne, hele, tady tenhle ten tě porazil, já jsem ho seknul a co s tím uděláš. Takže jako výborný zápas a i příběhově. Ale neporcenujeme Blachovič. Ne, to o tom vůbec nemluvím. A Reyes se, že jo, zálohy. To, backup. Ale jakože Janek, naváží taky. Janek si může prosadit relativně to samý jako to s Adesanyou, že jo, prostě tu zem a tyhle ty věci, takže za mě hezký zápas, že to není jako, že mu když přesně hodí Volkra nebo Reyes, ale že tohle to je jako velká zkouška. Když si Rockhold myslel, že půjde na Jonah Jonesa v light heavyweight, jenže v prvním zápase v té váze dostal Blachoviče, no a dostal. A neskončilo to zrovna pěkně, no to tam odletěl ještě. Když jak si sednul, ještě dostal, viď? Jo, no. Jaký je rok, ty vole, potom. Jako výborný. Co tam je dál? No. Co tam máš dál? A co tam ještě bylo za zápasy, ale byly to pecky, že jo? No, byly, ale jak to... Je toho hrozně moc vždycky, to přesně no. V tom tom. To bylo 292, viď? Jo, to si taky pamatuju přesně. Nebo, ne, 90, ne, 91, sorry. Jo, no, jo. To si přepamatuju přesně. Jak říkáš. Tak, hele. No, Tony Ferguson, Bobby Green. Tak snad to už konečně. To jo. Bobby Green ukončil kariéru Al Iaquintovi před pár zápasama a Tony si jde pro šestou porážku v řadě, bohužel. No, jako... Asi myslím, že tady se může chytit. Přesně tak. Že to je ten zápas, který viděli jste vrací to... se do lehký váhy hlavně. Jo, taky. Viděli jste to video, kde Tony Ferguson napříč rokama dělá při nástupu nebo při vyhlašování ten svůj nástup do takedownu přes kolena, jak vždycky skáče do stran. A teď proti Diazovi už to nebyl ani schopný udělat, protože neměl tu motoriku. A úplně jako se tam zřítil, bylo to taky hrozně smutný, že si říkáš, tenhle člověk byl fakt elitní sportovec. A během dvou let to ztratil úplně. Čeká to všechny, no. Ale není no jo, nic. Ale ne všichni stihnou pitka a prohrát v UFC hnusně. Já mu stále věřím. Tady v tomu věřím. Já ne. Jenom ať to jenom... Já jsem mu teď věřil čtyřikrát a... Teď to dá. Pak je tam zajímavý zápas Pablo Costa versus Ikram Aliskerov. No, který teda dostává obrovskou šanci po tom, co měl před chvílí debut v UFC. A hlavně teda nechápu, co chtějí teda teď s tím Chimájevem, tyva, že se spekulovalo už jako o tom zápase v Abu Dhabi s Kostou a najednou tady máš jako v srpnu zápas Kosta Ikram Aliskerov, který má jeden zápas prostě v UFC. Nedává to smysl. Úplně žádnej. Jako, byť má teda lepší skóre než Kosta, že jo, jako ale, Kosta má 12-1. Ale furt to nováček, který má jeden zářez a Kosta relativně jako už dlouholetá topka střední váhy. No a zase, když vyhraje Aliskerov, tak jestli myslej třeba na odvetu, že jo, s Chamzatem. Ale je to možný. Protože ten zápas byl vyrovnaný a kdyby si tam vlastně Aliskerov nenaběhnul na ten zvedák, tak jako, fakt, jako mohlo to být zajímavý. Ne? Zvláštní zápas, ale jako rád se na ně podívám. Ale jako všichni vnímáme Kostu jako zápas od titulu, ne? Furt. Jako svým způsobem asi jo. No, tak jo. To mi přijde úplně jako úplně scestný mu dát. Předpokládám, že Aliskerov není v top 15. Nebo ho tam třeba dají uměle? Určitě. No, to se jako ne to. Po jednom vítězství ještě to bylo nad Filem Hossem. No. Který podle mě není ani v top. No, ten byl po prohře navíc, že jo. Ale něco tam jako bude nějaký záměr, to není tak jako že si řekli hledáme ho s Aliskerovem, že tam něco tam je. A že za Aliskerovem není ani hype jako je, ale může je to taky, být, no, takový může zvláštní, být. Je teď zápas od hypu prostě. Další zápas, krásný Steven Thompson, Michael Pereira. Prostě. Just please. Jo,
To je ten saltař, že? No. To je, myslím si, nádhera. Derek Lewis, Rogério de Lima, taky si myslím, jako v pohodě Lewis se potřebuje nějakým způsobem chytit. A Michael Chiesa, Kevin Holland, taky za mě hezký zápas. Hmm. Skoro každý ten zápas by mohl být vlastně jako hlavní zápas nějaký Fight Night karty. S kým jde Kevin? Kevin... Verdas Kevin Lee fit into this, si říkáme tady oba dva. S tím, s... No. Taky Rusáka nějaký. No, není to na F něco? Já to nejdu. Rusák na F, Fakomedov. Fernandez, ale. Tam to Fakhretinov náhodou. Fakhretinov. Jo, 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 Rinat Fakhretinov, nazdar. Ty vole. Pavel ruský jméno, dobře. Ty vole. No, ty vole. Ale tak jako Lee tam určitě vidí díry v tom stylu, takže si myslím, že bude schopný se je prosadit. Ale jako Kevin Lee předtím, než měl tu smutnou šňůru tak, a odchod z UFC, tak prostě porážel ty Rusáky. On šel s tím Mustafájevem, což je jediný člověk, co vypnul Fizieva, ještě na otočku, a Kevin Lee ho utrápil. Jako, musí se mu nechat, že fakt umí, a i když teď posledních pár let byl nevýrazný, tak furt jako v něm vidím nějakou naději. Já tady ještě jenom rychle, když na těch zápasů, tak jenom projedu. Honza Drobeček mi tady připravil oznámený zápas, jenom tak ať to sjedu. Koukám tady, Barbarína Mahmud jsme už probírali s Machem. Jo, jo. To jsme zmínili minule. Holyho Molde s Bojenou Silvou. Ty zápasy na UFC 292. Tam byly zveřejněny dva hlavní. Dostanu se k tomu. Pak tam jde Murphy s Kulijabou v Londýně a Philly s Woodem v Londýně. Ta karta se tvoří, to je ten červenec. Kdo jde s Woodem? Philly, André Philly. Jo, okay. A pak přesně říká Radim, tam ta 292 turnaj, tak je Sterling O'Malley. Kolem toho ten Sterling, tam jako viděl jsem nějaký vyjádření Dejny, že nechápe, že Sterling říká, že je zraněný, přitom ten zápas podepsal, ale ten zápas jako platí. Takže Sugar dostává titulovou šanci a je tam titulový zápas Weili Zheng s Lemos. Jo. A pak jsou tady zápasy, o kterých jsme mluvili. A je tady ještě přidaný Jacoby s Enchukwim v srpnu. A ještě musíme bohužel zmínit, že Lajos Klein přišel o ten zápas s Millerem, protože má bronchitídu a dostal antibiotika. Bohužel snažili se ten zápas posunout, ale Miller jako nechtěl nic posouvat, takže jde s Jaredem Gordonem, který bojoval s Pimbletem a posléze s Greenem šel. S Greenem, to byl ten no contest po hlavičce, no. Jo, takže bohužel Lajos přišel o zápas, doufejme, že dostane nějaký jiný blízký době, až se uzdraví. A co mu je? Bronchitída, něco s průduškama, nějaký zánět nebo něco takového, takže prostě dýchací cesty. A já bych ještě, nevím, jestli mám nějaký další novinky, jenom bych zmínil. Ještě po něčem kouknu, když tak. Dokument novej Conorův. Už jste viděli? McGregor Forever, 3 díly, myslím, že jsou 4, viděl jsem 3. Je to samozřejmě dělaný hodně jako jednostranně, že prostě jako směrem k tomu Conorovi, ale já jsem čekal, že to bude jenom ten dokument o tom, jak se vrací potom po té zlomenině, ale vlastně nás to vrací, nebo navazuje to na tom, kde skončil ten film, který skončil podle mě po zápase s Diazem a ještě tam bylo zmíněný s Alvarezem, tuším, že byl ten zápas, a tady dostáváš to pozadí té bitvy s Khabibem ještě, vlastně se vracíš k tomu zpátky, je tam spousta jako takových záběrů z tréninku, zákulisí, a mapuje to přesně toho Khabiba a pak toho kovboje, jak se vrací, a teď jsem u toho, že vlastně prohrál s Poriérem a bude tam ještě ta poslední díle. Je tam reakce vlastně na to Khabibovo ukončení kariéry. Je tam spousta momentů, jako přesně. Věci s šatén a takhle, na mě totiž vyskakovaly na Instagramu ty příspěvky, jakože Conor emotional after Khabib loss a takhle. Je tam vidět a pak mi došlo, že to z toho Netflixu vlastně, že to vystříhávají, no. A je tam hezky vidět reakce po té prohře, jak s Khabibem, tak potom s Dustinem. Je tam hezky jako popsaný to, jak vlastně jako Conor chce zápasit. Vlastně potom kovbojovi se cítil v nejlepší formě a UFC prostě, to byla začínala korona v té době zrovna, takže UFC ho nechtělo bez diváků a Conor se fakt jako evidentně snažil o ten zápas, ale UFC ho zařízlo, takže je to takový, že on už je tak velká hvězda, že ho to omezuje svým způsobem prostě. No. Že třeba tady, když byly nějaký kauzy, kdyby si byl Enganu, tak můžeš zápasit. No. Na který bylo jako omezený info, že se o tom moc nevědělo, tak teď se to poodhaluje, když trošku tendenčně, když je to o Conorovi, ale třeba tam byla výměna před pár lety, že Conor přidal ty DMs, nebo prostě konverzace s Danou Whiteem, což se nedělá, to dělá Tonda jenom. A prostě jsme tam viděli, že Conor píše ještě tu blbost, že chce Diego Sancheze, že jo, v Dublinu, a to už vyplývalo z toho, že prostě on chtěl zápasit a Dana řekl, ne, bez diváků tě nenechám fightit. A on, ale já jsem prostě MMA fighter, já chci zápasit, mě jedno, že prostě tam nebudou fanoušci.
a Dana ho nechtěl nechat v Apexu. No a nakonec to jako stejně vyřešil Conor, protože hodil tweet, Dustine, dáme si box mimo UFC, dáme pro charitu a najednou Dana. Hele kluci, tak dáme si to v rámci UFC, ne? Odveta a najednou to šlo. Jo. Takže říkám, je to hodně jako samozřejmě orientovaně toho Conora, nejsou tam, nebo je tam, u toho Khabiba je tam jako vidět to temný pozadí a že to ukazujou, ale přece jenom je to takový, jako vyznívá to pozitivně, protože to je o něm, takže tam nebudou jako tahat nějaký jako kauzy nebo nějaký jako, takže vlastně se jako trošku znova zamiluješ, mi to přijde, že je to takový furt ten, ta hvězda toho MMA světa, je tam vidět, jak si zranil tu nohu před tím Khabibem, jak říkal, že jí měl jak balón, tak skutečně si jí zranil, vidíš tam i tu ruku, jak si zlomil a takový jako velký insight, myslím, že pro fanoušky výborný dokument, že tam vidíš spoustu jako nevídaného obsahu, který jako ještě nebyl super. A hezky natočený, dělá to vlastně člověk, který dělá dokumenty o LeBronovi a těch největších hvězdách, Bradym a takovýhle, takže opravdu jako profi level a moc hezký jako koukání na to. Top. Takže doporučuji každému určitě jako, ať už má Conora rád nebo nemá rád, tak i spíš, když ho nemáš i rád, tak si myslím, že se na to podívej, že ho trošku možná jako tam něco cítíš, nějaký city k němu. Ha. Zápas, který jsme neoznámili, Umar Nurmagomedov, Cody Sandhagen. Myslím, že jsme o tom... Je to ofiko? Mluvili. No, ne. Že to je jako, že na tom pracujou, ale... Podle mě je to známený jako ofiko hlavní zápas na 5 kol. I Umar to přidával na Twitteru. Tak jo, počkej, nevím. Jak já se podívám, jestli je to na Topology. Schválně. Ale přijde mi to jako blbý matchup pro Umara trošku. Spíš pro Coryho, ne? Proč ten zápas bere? No, ze 4. místa vezmeš 11. No, ale říkám jako, že je to, není to příležitost pro Sandhagena, že jo, navíc po výhře, ale spíš, že ten matchup, já si nemyslím, že Umar vyhraje teda. Já myslím, že ho přejede a ukončí. Coryho, že přejede a ukončí. Můj tajný typ. Hele, na Tapology to není, a fakt si myslím, že jsem viděl jenom, že se o tom diskutuje. Tak taky si myslím, no, ale... Tak se umluvím. Každopádně se uvidí, ale... Nevím, no, jako je pravda, že titulák už je teď vypsaný, tak jedině by musel Cory s Merabem, no. A pokud by chtěl, Merab je po operaci, takže ne. Jo, jenom oznámilo se Sydney v září, takže se čeká, že by tam mohl být Tuivasa, možná, nevím, s Pavlovičem, nebo s Ganiem, s někým. Už dostal s Pavlovičem vypínačku. Tuivasa s Almeidou, ale Almeida ho chce jako na hlavní zápas do Brazílie, ale Brazílie není potvrzená. No, takže... A mohl by tam být případně Adesanya v Sydney, ale nevím, jestli to vychází úplně časově, spíš si myslím, že ne, ale to se uvidí. Rakič se vrací tak nějak, měl dlouhý zranění a teď měl... Docela mu ty kopy lítají, co měl vyjádření, koukal, takže ne. Chtěl by se v tom Abu Dhabi v tom říjnu vrátit. Chtěl by Vlachoviče, který ho nedostane, ale tak. Johnny Walker. No. Nebo Reyes. Na zácvik. Jestli noha funguje dobře. Hele, a to je tak jako za mě z těch... A to je vše, přátelé. Máš nějaký fun fact? Tady. Asi nemám, ty brďo. Špatný. V tom případě vám děkujeme za pozornost. To si nemohl minutu vydržet, vole. Co minutu 34? Kdybych to neřekl. Když to přijde, tak to přijde. Tak to musíš udělat. Tak vidíme se příští týden. Hlasujte v anketě podcastroku.cz pro Fairplay Thinker. Pokud jste se dostali až do téhle fáze, tak nám ten like už určitě dejte. Protože minule jste sekali latinu, bylo jich tam přes 300. Byly komentáře pro algoritmus. Zdravte nám. Každý jde chlastat. Algoritmus. Za tohle chcem like. Tak jo. Yes. Děkujeme za pozornost. Díky. Ahoj.